Tak ahoj, dobrý den. Já vás tady vítám na už 8 backendistech po dlouhé době tentokrát, po 4 měsících, tak jsem rád, že jste na nás nezapomněli. Dneska máme na programu 3 přednášky, jako obvykle. První z nich bude od Zonky. Kluci už jsou tady někde připraveni. S tou za chvíli začneme. Jenom pár organizačních. Po akci určitě nikam neodcházejte, protože Oracle si tady pro vás připravil spoustu občerstvení a 3 sudy piva, jak už tady Petr zmiňoval, takže někdo nám bude muset pomoct to vypít. A hlavně po té akci bude prostor pro networking, takže se budete moct zeptat ostatních speakerů a mezi sebou se bavit o tom, o nějakých dojmy si sdílet a tak dále. Já ti předám mikrofon, můžeš doplnit nějaké informace. Aha, tak už skoro všechno řekl. Komunita, jo, nezapomeňte na backendisti komunita, snažíme se to tam trošku oživit, aby když tam padají dotazy, tak se snažíme odpovídat. A to je asi za mě všechno si řekl. OK, tak já už předám slovo prvním přednášejícím. Poslední zpětné vazbě jsme dostali feedback, že začínáme pozdě, takže se to snažíme opravit, ale pořád to není ideální, jak to tak sleduju. Super, tak Lukáš a Dominik ze Zonky o API Gateway. Takže já vás tady vítám. Pardon. Mé jméno je Lukáš Nový a z Zonky už jsem asi rok. Když jsem tam vlastně přišel, tak, nebo takhle. To nám trvalo dlouho, takže jsme se do toho museli pustit do hloubky. A pak jsme najednou přišli na to, že vlastně tam vzniká nějaký spike CPU, ale tím, že v těch statistikách jsme se koukali na průměr, tak ten spike, nebo vlastně to zatížení 100% bylo tak krátký, že v tom průměru se schovalo. To znamená, že jsme viděli prostě nějakých na tom grafu jenom, že to je třeba 50%, ale ve skutečnosti po ty krátké úseky
kdy se tam ty uživatelé přihlašovali, to bylo vytížení na 100%. Takže jsme začali profilovat, čím by to mohlo být, a nakonec jsme přišli na to, že vlastně pro šifrování hesel nebo pro hashování hesel používáme bcrypt, který je výpočetně poměrně náročný. A vlastně na tom našem stroji, nebo obecně vlastně tý síle, kterou používáme, to trvá asi 100 milisekund, takže na tom našem stroji jsme byli schopni dát třeba jenom 60 těch hashů za vteřinu. Což jakoby už začalo se objevovat, proč vlastně ty uživatelé se nemůžou přihlásit, protože když tam přijde 400 na jednou, zvládnete jich 60 za vteřinu, zároveň ale máte to na jednom stroji, takže vytížíte celou tu mašinu a prostě problém je na světě. Takže co s tím? No, řešení je vyndat to do mikroservisy, udělat si někde farmu jednoduchých služeb, který prostě jenom počítají ty hashe a začne to fungovat. Takže to byl i jeden jako z důvodů, proč jsme se vlastně rozhodli jít cestou mikroservis, který nám umožňuje daleko líp tu aplikaci škálovat, zároveň nám to poskytuje i další možnosti, jako třeba, že ty kusy můžete nasazovat nezávisle a tak podobně. Tady je ještě ukázka tohle z toho vlastně našeho monitoringu, o tom budu mluvit i později. A je vidět, že uživatelé už se šťastně přihlašují pod jednu vteřinu. Já se ptám, kdo tady zná Spring? Ta velká část. A kdo zná Spring Boot a případně Spring Cloud? No, taky docela velký procento. Proč tady o tom mluvím? Tak je to proto, že ta naše původní aplikace byla klasická springová, klasický springový monolit běžící na Tomcatu. A pro ty mikroservisy jsme se vlastně rozhodli využít ten Spring Boot, což je, dalo by se říct, nadstavba, nebo jak tomu říká Spring na steroidech. A jde o to, že vlastně pro ten Spring potřebujete docela dost konfigurace, ať už formou XMLka, nebo prostě nějakých Java konfigurace a podobně. A ten Spring vás od toho odstíňuje. V podstatě ve Springu si řekli, že než aby lidi různě po netu hledali ukázky nějakých konfiguračních bean a museli to do té aplikace kopírovat, tak je lepší to udělat tak, že prostě pro ně připravíme nějaký reasonable defaults, nějaký prostě výchozí nastavení a poskytneme jim to, jakoby, aby to mohli rovnou používat. Takže v tom Spring Bootu a potažmo potom ještě nad tím nadstavba pro cloudové služby, která se jmenuje Spring Cloud, tak se vyvíjí strašně jednoduše a strašně rychle. Je to právě hodně šikovný na výrobu těch mikroservis, že v podstatě na pár anotací, na pár závislostí jste schopný vyrobit celou tu mikroservisu, která poskytuje webové služby, je připojená na monitoring a další věci. Tady je nějaká ukázka vlastně jakoby, ale vy vlastně všichni Spring znáte, takže prostě nemusím zmiňovat to, že to je teď už obrovský jakoby svět všech možných komponent. A vlastně ten původní Spring je tady dole a nad tím se postavili potom nějaký další knihovny, který to rozšiřujou, kde ten Spring Boot je až nahoře a celý to jakoby zastřešuje a propojuje. To, co to trošku přináší, je, že ten Spring se sice stará o tu konfiguraci, ale tím, že to dělá automaticky, tak se občas stane, že to nepochopí úplně tak, jak jste chtěli. Tam hodně funguje to, že on podle toho, jaký knihovny jsou na ClassPass, tak podle toho vybírá nějakou konfiguraci, kterou potřebujete. Takže typicky to funguje tak, že pokud tam máte na ClassPass JPA nebo nějakou databázi, tak on automaticky předpokládá, že tu databázi chcete. A musíte tam mít prostě někde nastavený nějaký data source, který se má používat. Pokud to tam nemáte, tak prostě ten kontext nenastartuje, protože mu to chybí. My jako právě třeba řešili v testech, kdy prostě nějakou testovou závislostí se nám tam dostal knihovna, nebo prostě na ClassPass se dostal ten modul. A přestalo to jako fungovat, i když jsme tam žádnou databázi nikde v životě nechtěli. Takže na to se musí dávat bacha, ale jinak si myslím, že ten vývoj to jako hodně urychlí. A co oni ještě docela mají šikovně vymyšlený, je ten systém těch autokonfigurací, což znamená, že vy v okamžiku, kdy tu konfiguraci nechcete, aby dělal Spring, tak stačí vyrobit
nějakou bínu nebo prostě přitížit nějakou proměnou a v ten okamžik si to můžete nastavit sami a ten Spring už to prostě za vás neudělá. Takže se strašně snadno přechází na nějakou vlastní implementaci, protože jakmile ji tam vyrobíte, tak prostě ten Spring to už nezačne automaticky připravovat. Takže tady je vlastně současná architektura Zonky, kdy jsme se rozmýšleli, jak v podstatě z toho monolitu a tady těch aplikací, které tady zůstaly, tak jak zajistit to, aby vlastně ta komunikace nemusela jít přes ten monolit, aby vlastně mohla jít přímo na ty jednotlivé mikroservisy, tím pádem jsme byli schopni to nějakým způsobem izolovat, udělat z toho nezávislé části a zvažovali jsme několik přístupů a nakonec jsme teda zvolili vlastně tu API Gateway, která se u nás stará, nebo že nad všema těma mikroservisama prostě poběží ta API Gateway, která se stará o přihlašování uživatele, o routování toho trafiku a tak podobně. A to vlastně jsme zvolili především z důvodu toho zabezpečení, kdy jsme vlastně schopní nějakým způsobem interceptovat prostě veškerou komunikaci, která teče dál dovnitř té aplikace. A zároveň se nám to stará o přihlašování uživatelů, protože používáme pro přihlášení klasický OAuth. A pokud bychom neměli tu vrstvu té API Gateway, tak bychom museli vlastně na každé té mikroservise bychom museli ověřovat, že ten token, se kterým ten uživatel přistupuje, je platný. To znamená, že pokud by se tam nepoužilo nějaký sdílený úložiště, tak v podstatě každá ta mikroservisa by musela šahat na nějakou autorizační službu a ptát se jí, je tenhle token funkční, není. A tím by tam vzniklo jako spousta volání mezi těma službama. Tady vlastně se o to postará ta API Gateway, kdy pro tu vnitřní komunikaci, to znamená jakoby tady za tou bariérou, tak používáme interně JVT tokeny, nevím, jestli znáte. Je to v podstatě o tom, že máte jakoby klasický OAuth token, nebo klasický nějaký security token, ale v něm je zakodovaná nějaká informace a je to digitálně podepsaný. To znamená, že vy tomu klientovi vrátíte informace o jeho identitě, ale on s tím nemůže nic udělat, protože není schopný to jakoby nějakým způsobem změnit. Zatím to nepoužíváme pro vnější přístup, používáme to interně, ale v podstatě je tím zajištěno, že třeba dovnitř do toho, vlastně, že máme jakoby jednoznačně informace o tom, jaká je identita toho zákazníka a zároveň nemůže dovnitř nikdo podstrčit nějaký request, ani pokud je na té vnitřní síti, protože jakoby musí znát to heslo, nebo musí znát prostě ten šifrovací klíč, kterým ten JVT token podepíšete a tím pádem jakoby pokud se někdo dostane přímo k tomu jakoby k tomu security heslu, tomu klíči, tak vlastně na té síti s tím nemůže nic udělat. Ještě tak ten JVT token umožňuje i rozšíření, kdy třeba jste schopný část toho vlastně payloadu nebo část té informace zašifrovat, protože v té jednoduché podobě tak vlastně ten klient si může přečíst tu informaci od to vlastně o něm tam posíláte, jsou i nadstavby, kdy vlastně tady tu informaci může zašifrovat a pak vlastně neuvidí vůbec nic. Tak. Pokud máte monolit, tak, nebo dnes se říká, že mikroservisy jsou strašně populární, že to všichni chtějí, že to je jako super, ale ono to jako zas tak super úplně není, protože jakoby monolit je jeden velký problém, ale mikroservis je spousta malých problémů, kterých je zase ale hodně. Takže do mikroservis bych se rozhodně nepouštěl bez nějakého kvalitního logování a kvalitní zprávy okolo. My na to používáme, já to pak budu ještě zmiňovat detailněji, ale určitě je potřeba jakoby monitorovat ty samotné stroje, to znamená nějakou Icingu, třeba my používáme Icingu, nebo prostě nějaký jiný monitoring tool, to určitě sbírat nějakou spoustu metrik, nějaký systém health checku, který hlásí, jestli ta aplikace vůbec jako žije nebo nežije. Ideálně to někam zobrazovat, třeba přes tu Grafanu, nebo eventuálně
používáme teda cloudové služby New Relic a Splunk, což New Relic je takový jakoby monitoring těch Java aplikací. Umí to sledovat různý webové requesty a podobně, a nebo stav té aplikace, a Splunk je, jestli znáte Elasticsearch, nebo Elk Cluster, tak je to prostě služba, která umožňuje agregovat a indexovat logy a pak umožňuje vlastně tak real-time vyhledávání, protože to právě indexuje veškerý ty právě, které se dovnitř dostanou. Teď to určitě doporučuju, protože třeba ty logy, tak je právě problém, že už to nemáte na jednom serveru, máte to roztrkaný, bůh ví kde, máte tam v našem případě i několik instancí té služby, takže se může, vlastně každý request může jít na jinou instanci a pak to jakoby dohledávat ručně nějakým grepem a podobně, tak už jako není vůbec sranda, takže určitě pokud se rozhodnete pro mikroservisy, tak doporučuji najít nějaké takové řešení, ať už jako službu, nebo si jakoby rozběhnout nějaké vlastní třeba Elasticsearch a Kibanu. To právě potřebujete vyřešit, když se rozhodnete pro mikroservisy. Tak není to jenom tak, že byste vlastně vzali ty služby, které máte v tom monolitu, strčili je dál od sebe na jiný stroje a jako tím jste skončili. Bude to fungovat samo od sebe. Nebude. Co jakoby si spousta vývojářů myslí, je, že ta síť i třeba v jednom datacentru je spolehlivá. Že tam prostě nemůže dojít k žádný latenci, k něčemu takovému. Tak jakoby tohle to určitě neplatí, musí se vždycky počítat s tou nejhorší variantou. Znamená, že se vám tam budou různě rozpojovat ta síť, budou se ztrácet pakety, bude tam vznikat nějaká prostě nesmyslná latence a ten systém na to musí být nějakým způsobem připravený. My jsme se rozhodli, že se budeme inspirovat Netflixem, nebo jsme zkoumali různý knihovny a právě Netflix poskytuje spoustu open source nástrojů, které se dají pro řešení těch problémů využít. Takže například na tu síťovou latenci a podobné problémy se dá využít ten Hystrix. Potom, abyste vůbec vlastně v té síti našli ty konkrétní instance, ty mikroservisy, nebo prostě ty, kde vám to běží, tak se dá použít Ribbon, což je client-side load balancer. A abyste je vůbec našli, tak Netflix poskytuje Eureku, což je klasická service discovery, nebo se dá právě v tom Spring Cloud světě se dá použít i konzul nebo prostě jiné služby, nebo eventuálně my to máme teďko bez service discovery a máme to nakonfigurovaný na tvrdo v nějakém config serveru. Tak, teda vám ukážu, jak vypadá základ API gateway v Zonky. Takže jsme se rozhodli, že použijeme knihovnu od Netflixu, která se jmenuje Zool a je vlastně propojená s tím Spring Cloudem, takže v rámci té naší mikroservisy, která je postavená Springem, tak v podstatě do toho stačí přidat pár mývních závislostí a potom v podstatě, jak vidíte ty anotace, tak to je to, co aktivuje tu samotnou, ten samotný jakoby proxy server, nebo prostě tu API gateway, která se stará o to routování na ty jednotlivé mikroservisy. Tady prostě vpravo je vidět potom, jak se to jednoduše dá nakonfigurovat. On dokonce i ten Zool, nebo vlastně v rámci toho Spring Cloudu umí to, že pokud tam máte nějakou service discovery, tak on je schopný si zjistit název té služby v té service discovery a automaticky to namapovat na nějakou cestu a vystavit to jako bez zásahu prostě programátora. Zas tak automaticky jsme to nechtěli, takže my to nastavujeme ručně, kdy tady prostě nějaká YAML konfigurace, která nám říká, kde co běží a vlastně je tam specifikovaný, kam se co routuje. Samozřejmě zatím ještě potom nějaká jakoby konfigurace hodně security, kdy my tam na začátku prostě jsou klasický security filtry, které se starají o to OAuth přihlášení. A potom, vlastně, když to posíláme dál na ty naše mikroservisy, tak se tam přidává ten JVT token, nebo jakoby ta autorizace toho klienta. Ale ten základ je v podstatě to, co tady vidíte. Tak.
ten ZUL, ta proxina, tak ta v sobě už ten obsahuje právě ten client-side load balancing, ten ribbon, ale pokud ho chcete používat samostatně, vlastně třeba pro komunikaci mezi těmi různými mikroservisama, tak tady je ukázka toho, jak se to dá jednoduše nastavit. Zase toho Spring Bootu přidáte nějakou mailní závislost, která vám vlastně umožní používat tady ty anotace, kdy pak prostě v konfiguraci tu svoji REST templateu nebo jakoby ten toho klienta, který něco volá, tak označíte tou anotací load balanced a v ten okamžik on začne využívat vlastně ten ribbon, aby našel toho cílového klienta, a to tak, že vlastně vy použijete URL, na kterou posíláte ten request, tak tam dáte jenom abstraktní název té služby, nedáte tam prostě konkrétní doménu nebo prostě URL, a on pak podle tady té konfigurace, kterou vidíte dole, tak dohledá, že to má posílat tady na ty servery. Zároveň to umí nějaký jednoduchý health checky, takže je schopný zjistit, že jedna z těch instancí je dole, přestane to na to posílat, má tam nějaký ochranný období, nebo prostě je schopný udělat to, že pokud mu spadne třeba 5 requestů, tak to přestane úplně používat na 10 minut, pak tam pošle jeden, jestli to už je nahoře, pokud ne, tak zase tak vlastně pokračuje ten downtime té dané instance. A je to vlastně všechno nastavitelné přes tu konfiguraci, takže se to dá měnit třeba i za běhu, všechny možné timeouty, i ty servery v podstatě se dá jenom změnou konfigurace. Vlastně pokud to máme takhle natvrdo, tak se dá změnit kam jakoby seznam těch serverů. Potom další užitečná věc, kterou bych zmínil, je takzvaný circuit breaker pattern. Což je právě ve světě, kde je spousta komunikace přes síť, tak je užitečný, protože pokud máte nějakou pomalou službu, nebo i třeba externí, tak se může stát, že pokud to nemáte ošetřený, tak vám vlastně zpomalení jedné komponenty dokáže schodit úplně celou aplikaci. A to proto, že pokud jsou v podstatě jakoby mezi těmi službama synchronní volání, tak to zpomalení začne způsobovat, že se ta služba, která to volá, tak se začne zahlcovat, tam vlastně se začnou hromadit nějaký requesty, může to třeba vytížit paměť, služba spadne, tak podobně. Zároveň je také problém v tom, že tam většinou máte nějaký, řekněme, rozumný timeouty, to znamená, že třeba zjistíte, že ta služba je vracejí se jako, že ta služba je nedostupná.
kde to znamená, že, nebo kde je to, co jakoby, že je nedostupná, může znamenat víc věcí. Může to znamenat, že, tam, že vám to prostě vrátí jenom chybu, nebo to může znamenat, že tam máte připravenou nějakou statickou odpověď, pokud to vám to hodí, a nebo to třeba může zavolat i nějaký backup řešení. Může to být nastavený tak, že třeba my využíváme pro posílání SMSek nějakého providera a ten byl prostě nějakou dobu poměrně nespolehlivý, takže jsme se rozhodli, že vlastně budeme používat dva providery a přesně na to se tady vlastně využívá u nás ten Hystrix, kde se nejdřív zavolá ten primární poskytovatel, pokud to z nějakého důvodu selže, tak se automaticky volá ten druhý a teprve pokud selžou oba dva requesty, tak se to vrátí, jakože ta zpráva nebyla doručena. A vlastně je to jako šikovný v tom, že pokud vlastně se tam, je tam nějaký procento chybných odpovědí, který je vyšší než nějaká hranice, tak vlastně už toho providera neskoušíme, tím nezdržujeme ty requesty a rovnou vlastně využíváme toho druhého poskytovatele. Tak. K tomu monitoringu, jak jsem říkal, je to poměrně zásadní součást těch mikroservis, nebo vlastně toho světa okolo těch mikroservis, protože když máte jeden monolit, tak máte prostě jednu aplikaci, většinou jeden server, nějakou databázi, ty logy prostě máte na jedné mašině a je to poměrně jednoduchý. Ale jakmile se to rozdrobí na spoustu malých kousků, tak jakoby v lepším případě to máte na jednom serveru, ale ty logy už jsou samostatný, v horším případě máte to na x strojích, který se třeba dynamicky vytvářejí v AWSku, jakoby je to celý roztrkaný všude možně po světě a tohle to jak uhlídat bez pořádného monitoringu, dohledu se moc nedá. Takže, jak jsem zmiňoval, určitě důležitý používat nějaký nástroj, který spojuje ty logy do jednoho přehledného dashboardu, obrazovky, bych to nazval. No hlavně by vám to umožnilo i to jednoduché prohledávání, protože bez něj vlastně přes těch x souborů to budete dohledávat strašně těžko. Zároveň s tím souvisí, že je fajn používat nějaký correlation ID, který vlastně spojuje, pokud pracujete s nějakou webovou službou, který spojuje ten výchozí request přes všechny ty mikroservisy, tím pádem jste schopni dohledat jakoby ten request, jak protejká přes všechny ty služby, které tam máte. Třeba právě Spring Cloud proto má hezkou knihovnu, která se jmenuje Spring Cloud Sleuth a to vlastně se postará o to, že automaticky doplní všechny možné restové volání, databázové volání a tak podobně, tak je schopná je vlastně označovat nějakým trace ID a potom dokonce i vlastně jakoby umožňuje zaznamenávat části toho volání tak, abyste měli přehlednější metriky o tom, jak dlouho co trvalo. To znamená, že jednak je schopná říct, jak dlouho v který mikroservisu to bylo a potom třeba i jak dlouho to třeba bylo v databázi a tak podobně. A tohle to dělá za vás zase jenom tím, že to dáte někam na ClassPass a on si prostě jakoby instrumentuje ty třídy nebo ty metody a je schopný předávat si ty informace mezi těmi různými mikroservisama. Tak. Tady vidíte naše obrazovky, tady teda mají lepší obrazovky, to by se nám taky hodilo v kanceláři, ale tady vidíte, jak to vlastně vypadá u nás v uvozovkách v dohledovém centru. Máme prostě v kanceláři dvě obrazovky, které nám zobrazují. Dole vidíte vlastně aktuální stav produkce, nad tím je potom nějaký přehled všech možných prostředí, které tam máme. A musím říct, že to je jako docela šikovná věc, protože když ty lidi vidějí, tak většinou s tím začnou něco dělat. Pokud je to nějak červený, tak prostě si to někdo všimne, podívá se třeba i do nějakých potom dalších služeb, aby zjistil, co se děje. Když vlastně jenom víte, že někde existuje ten dashboard, ale nemáte to na očích, tak prostě to úplně nefunguje. Tady jestli ještě vidíte, tak nahoře je oranžová siréna, takže pokud je nějaký problém na produkci, tak se začne v kanceláři houkat. Máme tam i zvukový doprovod, takže to potěší. No. Nejvtipnější je, když se začne houkat třeba v 7 ráno, ještě tam z těch vývojářů nikdo není a zbytek kanceláře to poslouchá hodinu, než dorazíme.
Takže pak má člověk opravdu zájem na tom to rychle opravovat, aby mu kolegové nestáli na krku. Tak a vlastně vidíte nějaký trošku seznam toho, co tam používáme pro ten monitoring, kdy ty základní samotné stroje, protože zatím jsme v nějakém privátním datacentru, takže se staráme přímo nějaký virtuálky, tak je tam Itzinga, která sleduje prostě základní informace o procesoru, paměti, sype to do databáze, která se jmenuje InfluxDB, ta v podstatě slouží pro nějaké ukládání časových posloupností, měla by v tom být poměrně rychlá, jsou určitě i další možnosti, používáme ten Influx. Zároveň do toho Influxu se sypou metriky, které sbíráme přímo z těch aplikací, takže se to tam všechno schází. Nad tím je vrstva, která, nebo zobrazovací vrstva, která se jmenuje Grafana. To je v podstatě tady ty grafy, co vidíte, takže zase umí to vzít spoustu datových zdrojů, jako třeba ten InfluxDB, nebo i obyčejnou databázi, nebo Elasticsearch, a zobrazit z toho nějaký grafy, nějaký statistiky a tak podobně. Splunku už jsem zmiňoval. A pak vám možná ještě, jestli bude čas, ukážu, jak to vlastně vypadá ve skutečnosti. Pak použijeme nástroj, který se jmenuje New Relic, což v podstatě je o tom, že vezmete Javovou balíček, nějaký Jarko, Varko, cokoliv, přidáte k tomu jejich agenta a on se postará o to, že vlastně vám z té aplikace vytáhne obrovskou spoustu informací. Ať už trvání databázových dotazů, trvání webových requestů, nějaký statistiky chyb, to znamená, umí to třeba sbírat i exceptiony, které tam vyskakujou, a nějakým způsobem to třeba propojit i přímo s Jirou a tak podobně. Akorát, že to samozřejmě placený nástroj, Grafana je tam dvakrát. A co bych ještě zmínil, tak je Configuration Server, to je v podstatě záležitost zase Spring Cloudu. A je to jenom o tom, že vlastně určitě znáte, že do Springu můžete z nějakých souborů předávat konfiguraci, která se načte jako property pro tu aplikaci, a to tam pak můžete využívat. Standardně se používá to, že to dáte buď dovnitř do toho balíku, nebo to můžete mít někde jakoby na tom stroji vedle té aplikace a on to pak přečte z toho lokálního zdroje, tady to vlastně jakoby posouvá dál, to znamená, že máte ten Spring Configuration Server, což je jakoby jednoduchý server s restovým rozhraním, který tu konfiguraci umí poskytovat pro všechny ty mikroservisy a vlastně umožňuje veškeré operace, které ten Spring umí s těma proměnejma, tak vlastně umožňuje na úrovni toho, že to máte všechno na jednom místě. A nemusíte se starat o nějakou distribuci na ty jednotlivé stroje, ale vlastně spravujete to na jednom místě a zároveň on umí to třeba číst i z Gitového repozitory nebo z SVNky, a to znamená, že i tu konfiguraci můžete mít verzovanou a přináší to tu možnost se prostě vracet do nějaké historie a nemusíte to implementovat, nebo vidíte tam, kdo to změnil, a nemusíte se to sami implementovat nějakým jiným způsobem. Tak a pak poslední věc je Spring Boot Admin Center, to zase souvisí vlastně s tím, že to máme postavené na tom Spring Bootu, a to je prostě nástroj, který umožňuje jak graficky získávat informace o těch aplikacích a přináší to vlastně jakoby spoustu možností, health checky, potom i to, co vidíte, tak vlastně i třeba měnit úroveň logování, zaběhu, heat dump. Pokud tam je ten Hystrix, tak vlastně je z toho schopný zobrazit i ten Hystrix dashboard přímo tady v tom. A na jednom místě vidíte, jestli vám ty služby běžejí, neběžejí, jaký je stav toho health checku a tak podobně. A to za mě všecko. A určitě spousta otázek, tak já začnu tamhle. Používáte nějaký centralizovaný alerting? Já jsem tam monitoring viděl, ale žádný alerting. My používáme tu Itzingu, která je schopná posílat nějaký alerty, a pak vlastně pro se nám zobrazuje buď třeba ve Slacku nebo v nějakých komunikačních kanálech, a potom vlastně pro samotné jakoby upozorňování těch uživatelů, tak používáme službu, která se jmenuje PagerDuty. Uživatelů, myslíš vás jako? Myslím nás jako. Používáte PagerDuty?
je dobrý. Nás jako vývojářů, no, většinou má vždycky každý týden někdo pohotovost. A... Zdravím, díky za přednášku. Já bych se zeptal, jestli používáte nějaký autentifikační autorizační řešení v rámci těch mikroservis. Jestli ta mikroservisa je nějak autorizována, po případě autentifikována. A oproti další mikroservise, jestli s ním může vůbec komunikovat, jestli s ním může bavit a jestli má na ty tásky, které po ní chce, vůbec jako povolení. Další otázka by byla, když tak můžu potom. Vlastně používáme tam klasickou Spring Security, to znamená, že na té úrovni API Gateway se vlastně autorizuje ten uživatel, vytvoří se mu nějaký seznam rolí, který on má k dispozici, a to se zakoduje do toho JVT tokenu. Tohle se vlastně pošle potom na ty příslušné mikroservisy a ta se rozhodne, jestli ten uživatel na to má oprávnění nebo ne. A pak ještě vlastně v současné době akorát používáme to, že některé volání se vlastně dají volat jenom jakoby zevnitř toho našeho světa. A tam potom ověřujeme, že vlastně ten issuer, to znamená jakoby ten, kdo vytvořil ten JVT token, je ten správný. Není to jakoby ta proxina z vnějšího světa, ale je to jakoby v rámci toho našeho mikrosvětový, jakoby těch mikroservis. Takže jako když mikroservisa volá mikroservisu, tak předáváte ten web token? Ano, tam se předává všude ten JVT token, který nosí informaci o tom uživateli. Dobře, díky. Další dotaz, jestli používáte Docker nebo Kubernetes na kontejnerový řešení? Používáme zatím Docker, používáme ho teda bohužel jenom na testovací prostředí a na produkci to zatím běží klasicky prostě jakoby prostě klasický Jarko na nějaký virtuálce. Ale jako určitě máme v plánu a zatím to vypadá nejvíc pro Kubernetes. Vlastně budeme přecházet na Kubernetes řešení. Dobře, a ještě jeden dotaz, kolik řádově těch mikroservis provozujete? Desítky, stovky nebo jednotky? Jo, zatím jsou to desítky. Jo, dobře, díky. Tak tady se někdo hlásil. Další dotaz. Ahoj, já se chci zeptat na stav, respektive tu databázi, protože předtím, když tam měl ten první screenshot, tak z databází tam byl nakreslený, že komunikovala jenom ten monolit a vlastně žádná z těch dalších mikroservis ne. Tak jenom jestli to bylo nějaký zjednodušení. Jo, a teda bych doplnil, a na tom druhém screenshotu, už, nebo teda na tom druhém diagramu, tam bylo, že vlastně se s tou databází komunikuje jenom přes to API Gateway. Zajímalo by mě, jakoby jednak, jestli žádný vlastně další ty mikroservisy nejsou stavový, nebo jestli mají jako nějaký vlastní databáze a proč vlastně třeba je tam ta komunikace s tou databází přes to API Gateway vůbec jako i z tý hlavního zbytku té aplikace. Jo, takhle, jakoby každá ta mikroservisa, která to potřebuje, tak má bohužel ne úplně svoji databázi, ale má teďko v současnosti svoje schéma. To znamená, já jsem připravený na to, že tam bude mít víc databázových strojů, ale zatím jako fyzicky ten stroj je jeden, ale ty schémata těch databází jsou oddělený. A ta API Gateway konkrétně potřebuje databázi, protože si tam ověřuje uživatele. Jo, díky. A schéma myslíš Postgres schéma? Ano. A my používáme Postgres databázi a je to jakoby oddělený na úrovni schémat. OK, díky. Já mám dotaz ještě k architektuře celkový. Mám tam jednu takovou mezírku, co se týče toho Spring Cloudu, tak ten je tam čistě pro ten jako konfigurační server, pro ty mikroservisy, aby si šáhli všechny pro konfiguraci na jedno místo, nebo co on tam všechno dělá? Jo, no Spring Cloud je v podstatě jakoby název pro vlastně tato framework, nebo prostě je to sdružení knihoven, který vlastně ten Spring si řekl, že nebude vymýšlet úplně všecko, ale právě převzal nějaký jakoby knihovny třetích stran, třeba od toho Netflixu, a v podstatě vytvořil adaptéry na to, aby se zapojili do toho světa Springu. Takže ten Spring Cloud je o tom, že vlastně má adaptéry třeba pro ten Netflix, pro ten Zool, pro tu konfiguraci a usnadňuje nám ten vývoj v tom světě toho Springu. Ty knihovny se dají používat samozřejmě samostatně, není potřeba tam mít ten Spring, ale ten Spring Cloud se vlastně postará o to, že to jednoduše zapojíte do toho světa, na který jste vlastně třeba v našem případě zvyklí. No. Jasný, díky. Chci se ptát, jednu z komponentů uváděl, že tam používáte Ribbon, ale když se kouknu na GitHub, tak tam je velký varování,
že pozor je v maintenance režimu a už se dál nebude vyvíjet. Existuje k ní nějaká alternativa? Tak to se přiznám na tomhle varování nevím. A trošku mi teda vyděsilo. Já jsem na to koukal včera, takže u nás ve firmě právě chceme přepsat nebo začít používat mikroservisy, takže jsem navrhoval, co se použije, víceméně ty technologie, co si tady uvedl, a Ribbon, a koukal jsem se, je tam varování maintenance režimu, takže jsem se chtěl zeptat. Jo, tak no, to jsme zatím teda nehledali alternativu, nicméně v podstatě tam se, jakoby ten Ribbon se stará o vlastně o ten load balancing na straně klienta. A třeba my pokud plánujeme přejít na ten Kubernetes, tak tam se potom o to směrování stará už ten samotný Kubernetes. Takže se dá jako uvažovat o tom, že my to třeba do budoucna potřebovat ani vlastně nebudem. Ale jinak samozřejmě pokud to teda zařízli ten vývoj, tak asi budeme muset uvažovat o nějaký alternativně, nebo to jakoby nějak řešit. No. Ale přiznám se, že to vůbec netuším, že něco takového tam je napsaný. Jo. A já se chci zeptat, jestli používáte nějaký fronty, nebo to všechno jede přes REST? Jestli třeba, zatím, když máte používáte to JWT, tak jestli máte tu autentikaci na straně front, nebo jak to řešíte toho? Zatím fronty nevyužíváme. Zatím je to všechno synchronní komunikace. No, výhoda toho JWT je právě, že není vůbec potřeba žádný jako sdílený stav, že ten klíč je hrozně krátkej. Každá ta služba to může ověřit klidně jako 100x, protože je to hrozně rychlý jako to ověření. Takže je to fakt jako dobrá věc, my to taky třeba používáme. Jediný, co se dá jakoby trošku problém, je ten, že je problém jakoby s revokací toho tokenu, pokud to poskytnete ven. Takže dobrý je, když je potom sdílený ten token pro developery a pro produkci. Zdravím. Já se jenom zeptám, vy jste hodně mluvil o metrikách a health check a že používáte hodně health checky, ale v tom stacku jsem úplně našel aktuátor. Jo, ten jsem nezmiňoval, ale samozřejmě tam je. Jo, okay. Používáme ho. Ahoj. Ty jsi zmínil, že používáte v rámci těch requestů nějaký correlation ID. Existuje tam nějaká služba jako orchestrátor, která vlastně má představu o tom, jaký je stav celého toho requestu napříč mikroslužbama? Jo, no my pro tohle zatím využíváme ten New Relic, který to vlastně jakoby v podstatě duplikuje tady tu službu, kterou vlastně poskytuje i ten Spring Cloud. A jinak ten vlastně umožňuje to, že využívá standard Open Tracing, jestli se nepletu. A je možné ho napojit na nějakou implementaci tady toho OpenTrace standardu. Takže vím, že tam určitě je třeba Zipkin nebo ještě nějaké další alternativy. A máme to v plánu asi vyzkoušet, ale naštěstí nám to zatím supluje ten New Relic, který to jakoby umí taky a nemuseli jsme to teda zatím implementovat. Zatím to využíváme třeba v tom Splunku, kdy potom podle toho IDčka, toho requestu jsme schopni dohledat vlastně ty jednotlivé requesty nebo ty logy toho jednoho requestu. Díky. Ještě někde máme dotaz? Já bych se ještě zeptal, taková klasická standardní situace, ten monolit je napojený na nějakou databázi, s monolitem komunikuje mikroservisa, mikroservice má svoji databázový schéma a mikroservisa potřebuje změnit nějaký data, to znamená, a ty data jsou ale i na tom monolitu v té databázi. To znamená, že dvoufázový commit úplně nebude škálovat, můžeš to replikovat pouze jedním směrem, tak jak tady tuhle situaci řešíte, když potřebujete měnit jako data na obou dvou jako databázích, a s tím, že nejde prostě čekat do nekonečna, než se to tam updatene. Jo, já se přiznám, že tady ten problém jsme asi ještě úplně neřešili. A v podstatě zatím jsme ve fázi, kdy přepisujeme ten monolit na ty mikroservisy a doufám, že se budeme, nebo prostě ta filozofie je taková, že se budeme snažit nějakým způsobem izolovat ty zdroje tak, aby jakoby nedocházelo, nebo
neúplně nedocházelo tady k tomu problému, jako nicméně takhle, zatím jsme to neřešili, ale jakoby snaha je taková, že do budoucna ty mikroservisy spolu budou ideálně komunikovat asynchronně, ty schémata budou oddělený a bude tam asi jakoby v těch částech, kde to nejde, tak prostě bohužel to asi nerozpadnem, tak to prostě zůstane jako jedna služba dohromady. Kde to půjde, tak tam potom bude nějaká eventuální konzistence, kdy prostě ty informace se nějakým způsobem rozdistribujou a jakoby ta aplikace na to bude muset být připravená tak, aby s tím byla schopná pracovat. Tak možná mám dotaz. Mě by zajímalo, proč jste nepoužili AWS Lambda a API Gateway v AWSku, nebo obdobu jiného poskytovatele. V podstatě říkáme Lambda, private data center a Česká republika, vy asi máte legislativní omezení, ne? Nebo nemáte? No jakoby AWSko používáme na některé služby, takže myslím si, že to by šlo, nicméně tak jak se to vlastně začalo vyvíjet, tak jsme v podstatě začali s tím monolitem, s tou Javou a jakoby tady na ten přerod, na ty Lambdy, jakoby zatím nedošlo a vlastně nevím, a myslím si, že ani nedojde, protože ono zase to přináší, kromě toho, že vlastně vznikne nějaký vendor lock-in, to znamená, jste závislí na tom AWSku a tu aplikaci už nikdy nerozběhnete, tak přece jenom je to jakoby hodně velká myšlenková změna. S těma lambdama jakoby na něco používáme, my třeba máme frontend, který je kompletně poskytovaný vlastně z AWSka, z CloudFrontu, jako používá CloudFront S3ku. Třeba ty lambdy se tam používají na nějaké doplňování hlaviček takovýchhle věcí. Uvažujeme třeba, že tam máme nějakou manipulaci s obrázkama, ideální kandidát na ty lambdy, kdy prostě to pošlete jakoby na tu lambdu, ta to nějak transformuje, uloží na S3, pošle výsledek, nebo prostě máte výsledek a tak podobně. Ale jakoby přepsat kompletně tu logiku do lambdy a podobně a tak, tak tomu jsme tím jako neuvažovali. A myslím, že to je jako docela velká změna oproti tomu, co tam máme teďko. Takže. Tak ještě poslední dotaz. Tak jestli nejsou další dotazy, tak si můžete tady přednášejícího odchytnout potom při networkingu. A teďka dáme krátkou, asi tak zhruba 5minutovou přestávku, jestli si potřebujete odskočit a budeme pokračovat další přednáškou. Do 18.02 teda.
Možná byla chyba udělat přestávku. To asi to vypadá. Tak měli jsme být zastavit pivo. Na přestávku. Teďka budeme pokračovat přednáškou, která je tak trošku překvapením, nebo minimálně byla překvapením tak pro nás, protože je vlastně doplněním té první o těch mikroservisách, takže si dáme ještě 10 minutek od Zonky. Oni původně měli být dva speakři a my jsme byli strašně překvapeni, že je jenom jeden a že tak rychle skončil, takže teďka si poslechnete aspoň tu druhou část a dozvíte se i o tom, já jsem mi to vypadlo. A o kontraktu a sestech. Jo, přesně tak, takže já si předávám slovo rovnou. Ahoj, já jsem Dominik, pracuji s Lukášem Zonky a jak jste teď viděli, tak Lukáš nám tam nasekal spoustu mikroservis, že jo? A nastal nám takový problém. Tohle, si poznáváte, je babylonská věž, biblický příběh o tom z dob, kdy lidé mluvili všichni jedním jazykem, všichni si rozuměli. A to se Hospodinovi nelíbilo, tak je roztrousil po celém světě a dal každému jiný jazyk. Což je přesně to, co se stává nám, když rozpadáme monolit. Že jo? A každá ta mikroservisa vystavuje teda o nějaký vlastní apičko a ty mikroservisy si mezi sebou povídají. A jak zajistit, že si budou rozumět? A že to, že si rozumí teď, ještě neznamená, jestli budou rozumět i v příštím releaseu. Takže co my jsme tam potřebovali udělat, je nějak otestovat tu komunikaci mezi nima, a to sice za pomocí contract testingu, nepřekvapivě knihovnou od Springu, Spring Cloud Contract, kdy my v takovémhle groovy skriptu nadefinujeme, jak vypadají obě strany té komunikace, jak vypadá request response a ta strana, vždycky jsou tam ty dvě strany, consumer a producer, a definuje se vlastně, jak to vypadá z obou stran. A tady ta definice toho kontraktu se pak prožene pluginem od stejného frameworku, která dokáže vygenerovat testy na obou stranách. Tohle je strana toho producera, teda té mikroservisy, která vystavuje to apičko. A tenhle test je vygenerovaný z toho předpisu toho kontraktu, a automaticky generovaný na základě toho, jak my jsme tam předtím popsali, jak vypadají ty fieldy, tak on vygeneruje nějaký regexy a případně jiný matchery, kterýma ověří, že to odpovídá tomu kontraktu. Zároveň s tím, jak vygeneruje tyhle testy na straně producera, tak vygeneruje ještě stuby, který může použít pro testování. Že ta mikroservisa, která si chce povídat s tím producerem, tak jednoduchou konfigurací, tamtou anotací, řekne, čí apičko používá a že chce nahodit stuby na tomhle portu a přes nějakého klienta, o kterém budu ještě povídat, to otestovat, že to odpovídá tomu, co očekává. Když jsme to začali řešit poprvé, bylo, když jsme začali vystavovat mobilní API. Ta idea za REST API je taková, že vystavíme jedno APIčko a k němu nějakou dokumentaci a všichni se k nám budou napojovat, že jo? Ať už to je z jakéhokoliv zařízení. Ale tohle řešení má jeden problém. A to sice ten, že každý zařízení má trošku jiný požadavky na to APIčko. Nevyhnutelně to vede k tomu, že my vystavujeme resursy a ne use casey, to znamená, že část UI, část logiky
vždycky nám pronikne trošku na UI. Ne, nemusí to i hodně, ale aspoň nějaká část vždycky pronikne. Zase jdeme ve šlépějích Netflixu, takže jsme se inspirovali jejich článkem Inside Netflix API Redesign, kdy oni řešili ten samý problém a vyřešili ho tak, že si řekli, jedno APIčko prostě není vhodný pro všechny, budeme dělat separátní API pro každého klienta, který ho máme. A dopadli vlastně takhle. Část toho klientského kódu se vlastně přesunula na backend, a kdy oni píšou takzvaný adaptéry, API adaptéry, a pro každé to zařízení vystavují speciální API, který je vhodný přesně pro to zařízení. Jo, protože třeba na mobil se vejde jenom určitá sada informací, tak ho tam ani žádný jiný neposílají, ale to profiltrování se dělá v tom kódu toho adaptéru. No a my jsme vlastně takovýhle adaptér udělali v podobě toho mobilního adaptéru v podobě mikroservisy. Krom toho těch kontraktových testů jsme potřebovali vystavit i nějakou dokumentaci k tomu APIčku. A jak už to s dokumentací bývá, tak že, ta vždycky zastarává. A proto, aby se nám to nestalo, tak jsme začali psát dokumentaci, kterou lze spustit a vygenerovat. K tomu jsme zase použili nástroj od Springu, Spring REST Doc. A zase je to test, nějaký REST Assured test, kdy provolám nějaký endpoint, můžu asertovat, co mi přijde, a popíšu ty response fieldy, tady můžu popsat jejich typ, jestli jsou optional, nějaký description. Umí to číst z těch DTO objektů, to umí číst i JSR anotace, takže to umí do té dokumentace vygenerovat i různé validace, které jsou vyjádřené těma JSR anotacema. Tohle všechno se pak pospojuje teda ještě v ASCII doku, a dá se to vystavit, my to pak uploadujeme na S3 jako HTML soubor. Je to přečte. Když jsem řekl, že se dostaneme ještě k tomu klientovi, který byl použitý v tom testu toho konzumera, tak se chci dostat ještě k tomu, co nám ulehčuje práci v té komunikaci mezi tou mikroservisou, mezi těmi mikroservisama navzájem, speciálně tady v té mobilní. A jsme začali používat nástroj jménem Fein, kdy já popíšu, v podstatě takhle nějak vypadá, že jo, kontroler ve Springu, akorát, že tady já ho udělám jako interface a veškerý mappingy nám na něj, a Fein mi z tohohle vygeneruje v podstatě takovou obalenou REST templateu, takže se to vypadá to jako volání metody, ale ve skutečnosti je to nějaký restový volání přes REST templateu i další mikroservisy, případně monolitu. Další, co nám pomáhá, je mapování. V mapování dost často se používá Dozer a podobně. My jsme si tady vyzkoušeli Mapstruct, který nám přijde o dost flexibilnější. Dost často, že nám chodí nějaký, tady dovidět, že nám chodí nějaký RO objekty, offer RO, loan RO a podobně. A ty potřebujeme mapovat na ty objekty toho mobilního API. A takhle vlastně definuje mapy jenom nějakýma anotacema. Je to flexibilní v tom, že on z tohohle generuje nějakou implementaci toho mapru, je to generovaný kód, a co nejde anotacema, tak vlastně je to abstraktní klása, takže já tam můžu dopsat vlastní metody a on použije ty metody, které já jsem tam dopsal. Takže co nejde anotacema, jde zase kódem. A to je všechno, tak jak jsem říkal, v rychlosti jenom. Jestli máte nějaký dotazy k tomuhle. Jenom jednu otázku. Tady z toho tak nějak vypadá, že jste nechtěli použít GraphQL, nebo ještě v tu chvíli nebyla ta situace ho použít? GraphQL, nám strašně už dlouho visí v Jiře task napsat GraphQL, adaptér nějaký, ale ještě jsme se k tomu nedostali a ani si myslím, že se k tomu nedostaneme, asi to ani nechcem. Tím GraphQL, za prvý, já teda jsem nedělal tak důkladný research, ale všichni, se kterými se bavím, říkají, že s tím mají akorát problém v Javě, že na to není pořádný tooling a frameworky okolo. Nevím, jaká je situace, nemůžu jako zapadat ruku do ohně. Ale
Já jenom možná odpovědět, mně přijde, že GraphQL je mnohem lepší na část jako ke klientovi, ne jako interní API toho nějakého systému, jo? To znamená i GraphQL adaptér, který ty jednotlivé části toho GraphQL jsou třeba mikroservisa, která se jako potom posílá třeba do toho uživatele, jo? Nebo teda jako do toho browseru, ale nepřijde mi, že by to bylo jako správné řešení pro volání mezi mikroservisama. Tam je problém v tom, že to naše interní API, my ho nechceme už vystavovat my ho vystavujeme, že pro naše web UI, pro frontend, který my máme v moci, a tudíž já, když se rozhodnu tam změnit nějaký field, tak se otočím na Martina, který stojí za mnou, poklepu mu na rameno, řeknu změnit to na frontendu taky, jo. A tohle z toho už si ale u toho mobilu nemůžeme dovolit, takže tam chceme zachovat daleko větší kompatibilitu, takže jsme se rozhodli udělat úplně nový API a ne napojovat přes nějaký GraphQL to současný. To byl taky jeden z důvodů, proč vlastně vzniklo úplně nový API. Máte ještě někdo dotaz? Jeden rychlý, ještě stihneme před další přednáškou. Ahoj. Pořád k těm formátům toho APIčka. Mikroservisy máte teda z kontextu, jsem pochopil, restový, je to tak? Mm-hmm. A je to, co se týče škálovatelnosti a efektivnosti, to, co měníte používat dál, nebo máte s tím pozitivní, negativní zkušenosti? Určitě to nemíníme používat dál. Tam, kde to bude vhodný, tak asi jo, ale už i Lukáš nakousnul to, že nakousnul nějakou otázku, ty fronty, že jo, takže chceme jít asynchronní cestou, chceme jít cestou front. Ale samozřejmě něco zůstane jako restový. Payloady zůstanou asi určitě stejný, ale způsob volání zůstane. Neproběhlo. Tak jo, jestli máte ještě nějaké dotazy, tak potom poprosím na tu networking session si je schovat. A děkuji za přednášku. A taky děkuji. Budeme rovnou pokračovat další přednáškou, která je od Genia. Genii, má se to skloňovat. Teď se konečně dozvíme něco o tom NLPčku. Dáme se potom. A kam se to? Dobrý večer. My máme 30-minutové povídání o tom, co děláme ve firmě Genia. Já jsem tady s Jirkou, který sedí vedle mě, a asi po 10 minutách mu předám slovo. Děláme systémy, které pracují s textem, kdybych to měl říct v jedné větě. Budeme mluvit v první asi dvou třetinách o NLP, čili analýze textů, a potom vám ještě povíme krátce o systému, který jsme dělali pro generování textů, konkrétně na generování článků o fotbalových zápasech Premier League. Byly tam nějaké ukázky. Povím jenom rychle o tom, k čemu NLP je, jaké má funkce, ukážu vám naše API, povíme si o architektuře systému, infrastruktuře, kde to hostujeme, jak to vyvíjíme a tak dále. A ještě se podíváme na pár věcí jako obecně k lingvistice a s čím se potýkáte, kdybyste si takový systém chtěli napsat. Ono se to nejlíp ukazuje vždycky na nějakých příkladech. Tady jsou třeba takové tři hypotetické komentáře, které někdo napsal nějaké bance, dejme tomu. A samozřejmě ty komentáře můžete číst, když jich máte málo, tak to, a určitě to rádi jako ty firmy dělají, aby měly dobrou zákaznickou péči, ale spousta věcí je užitečných, když za vás udělá ten stroj. Takže třeba
když to je tady pro nějakou doménu bankovnictví, tak vám ten stroj může tam najít témata, které se týkají té domény, karta, hypotéka a tak dále. Najde vám tam jména, když se mluví o bankách, o lidech, o nějakých jménech a tak dále. To, co prostě je v tom textu a nejsou to jako strukturované informace vedle. A samozřejmě vám potom jakoby hodí třeba ty tikety, když to jsou tikety zákaznické podpory do nějakých kategorií. Některé se potom dají řešit automatizovaně. Může vám to k tomu říct, jestli byly z pohledu toho pisatele pozitivní nebo negativní, a vy se můžete dřív věnovat tím negativním, protože to je důležitější. A tady třeba hypotetický odchod k jiné bance třeba. NLP je obrovsky široký obor a vlastně se týká všeho, kde nějakým způsobem my komunikujeme jazykem se stroji a oni potom nějak ten text zpracovávají. Většinou se zpracovávají data, které jsou už dopředu nějak strukturované, lokace, finanční částky a tak dále, a ten text bývá často opomíjený. Do NLP patří spousta věcí, samozřejmě převod řeči do textu, zpětně proces, syntéza hlasu, strojový překlad, převod, digitalizace jako dokumentů, OCR-ko, dialogový systémy, chatboty dneska jsou velmi populární, a jednoduché nástroje kontroly pravopisu, gramatiky a tak dále. My se věnujeme některým z nich, protože to je obrovský téma a moc široký všechno, takže děláme jenom třeba, většinou se zabýváme extrakcema informací a nějakýma částma z těch ostatních věcí. Ono, i ta extrakce informací vlastně se řekne jako, že je jeden systém, ale ona je obrovská různorodost těch vstupních dokumentů. Můžete mít texty od délky tweetu a jinak se přistupuje k analýze tweetu, než k analýze novinových článků. Liší se tam ten jazyk, jakým je to psaný, liší se tam délka toho textu. Pak je obrovská doména nějakých semistrukturovaných dokumentů. Životopisy se analyzují jinak než prostě novinové články, protože už mají nějakou strukturu dopředu a vy očekáváte, že tam budou nějaké části někde. Faktury, objednávky, smlouvy jsou úplně docela jiné téma, protože tam je velká variabilita v tom, jak vypadají smlouvy. Když se podíváte třeba do registru smluv, který dělá Michal Bláha, hlídač státu, tak tam najdete obrovské množství různých typů, co tam všechno je zaregistrovaný. A další doména úplně jiná jsou přepisy hovoru, protože dneska systémy, které přepisují hovor, někdy nejsou si samozřejmě jistý, takže tam nastává nějaký větvení. Ten text má jakoby víc variant a potom nějaká další analýza se musí rozhodnout, která z těch variant je pravděpodobnější pro danou doménu, use case a tak dále. Jeden takový příklad, jaké funkce vám analýza textů může nabídnout. Už se to rozběhlo. Vzal jsem si nějaký článek dnešní o nějakém zápase, který se hrál dneska ráno, možná jste to viděli. A když ho vložím tady do nějaké analýzy textu, tak tohle je příklad toho, co vám ten stroj může najít. Řekne vám nějaký témata, o kterých se tam píše, medaile, olympijské hry, jsou tam jména nějakých lidí. Tady jsou vysvícený lidi, o kterých se tam píše, to jsou asi většinou hráči, možná trenér je tam. Mluví se tam o nějakých organizacích, tady v tom případě Česká televize, mistrovství světa pojalo jako organizaci, USA, Norsko, geografické názvy a potom jako takovýchhle kategorií si tam můžete nadefinovat celou řadu. Tady třeba jsou sloveso vždycky, když se pojí s něčím, vychytat Američany, bojovat o medaily a tak dále. Tak svá analytika vám najít takovýhle fráze a věci, které tam jsou v tom textu. Základní funkce, které vám nabídne ta analytika, je první věc, že potřebujete poznat, v jakém jazyce je ten text napsaný, což je většinou jednoduchý, když to novinový článek, tak je to docela snadný, i když jsou tam taky vložený třeba kusy, ale když dostanete ticket zákaznický podpory třeba takovejhle, tak už je jako těžký říct, jako asi to je česky nejspíš, jo? Když to chcete předat nějakému agentovi, měl by odpovědět zpátky česky. Další věc, kterou můžete, když pracujete na helpdesku, tak pomocí textové analytiky hodit ten ticket nebo ten dokument do nějaké kategorie, routovat to nějakému správnému člověkovi, tam se obrovsky zrychluje práce toho helpdesku potom.
Můžete ten tiket označit nějakýma tématama, něco, co dopředu jako nevíte, o těch kategoriích ty víte, máte tam prostě ve firmě nějaký departmenty, tak to chcete hodit nějakému člověku, který se specializuje na technické problémy, ale potom jsou tam nějaký otevřená sada témat prostě. Když softwarová firma udělá novou verzi a něco se tam jakoby nepovede zrovna, tak tam vyskočí najednou nějaký další téma. Nad tímhletím potom můžete dělat další věci, jako detekci anomálí třeba a sledovat trendy, dívat se v čase, co se měnilo. A o analýze sentimentu už jsem se taky zmínil, to je docela jako užitečná funkce. Ne vždycky samozřejmě funguje obecně, je potřeba ji vyladit pro určitou doménu, tam máme nějaký slide, myslím, později. Pojďme se podívat techničtěji na to, co my děláme, je systém, který běží v cloudu a nabízí nějaké restové API. Funkce, které jsem předtím zmínil, tak jsou tady, můžete si tím zalistovat. A když se tam vyplní API klíč, který si můžete vygenerovat, tak tady je zrovna zase jako příklad. Jsem vzal nějaký asi starší článek, pro okolností taky o hokeji, ale to je jedno. Tak když se tam vloží titulek a potom nějak to tělo toho textu, protože ta analýza samozřejmě přistupuje jinak k tomu, co je napsané v tom titulku nebo subjectu e-mailu a tak dále. Je to něco, co je důležitější třeba. Tak když pustíte tady nějakou analýzu tagů, co znamená, že vám vrátí témata Boston, bod zlomu, supertalent, brankář Flory, ten článek byl prostě o něčem takovém, tak vám to jako vystihne vlastně, o čem se tam mluví. Další funkce, kterou textová analýza nabízí, je nějaká detekce intentu. To je funkce, která se využívá v chatbotech, a vlastně textově analyzujete jednu tu promluvu toho klienta, nebo s tím, s kým si píšete, nebo ten stroj si píše, takže vám vrátí ta analýza třeba nějakou takovouhle strukturu JSONu, kde říká, že ten intent je typu chce koupit lístek a najdou se tam něco, čemu se říká v NLP entity, pojmenované entity. Tady je typu lokace Brno a typu datum je tady zítra, protože prostě ten stroj ví, kdy ten text vznikl, takže to může jakoby stáhnout k tomu dnešnímu datu. Další důležitá funkce NLP je vyhledávání nějakých podobných dokumentů. To se hodí zase opět třeba například na těch helpdeskových systémech péči o zákazníky, kdy vám to jako operátorovi dokáže najít, co podobného už se v minulosti odpovídalo, nebo vám ten dotaz najde v nějaký znalostní bázi té firmy a obrovsky zrychlí práci toho helpdesku tomu operátorovi a on je schopný odpovědět rychleji. Když je tohle systém si hodně jistý, tak se nějaké věci dají třeba i automatizovat. Dejme tomu, že ten člověk nemusí ani poslat ten tiket, ale už se mu odpověď najde a rovnou na tom webu, kde píše ten dotaz, tak se mu vlastně nadhodí jako možné odpovědi. Kromě toho, že děláme ten systém na to zpracování textu, tak jsme si vyvinuli takový systém ještě pro náhledy na to, aby jsme se mohli dívat na velké datasety, když je se analyzujeme. Je to postavený nad Solarem. A já ho tady jenom ukazuju, někde na webu ho máme taky veřejně přístupný tenhle ten nástroj. A ukazuju ho tady, protože potom, až se budeme bavit o architektuře, tak tam potom máme zmínku. Takže tohle je zrovna nějaký dataset, kde jsme analyzovali asi 200 000 postů z Facebooku, který se týkaly aerolinek. Takže tady i v tom WordCloudu je vidět ty témata, jak tam velkou. Tohle jsou ty kategorie, které vám tam ten stroj je schopný najít. A poslední slide tohohle úvodu se týká toho, je samozřejmě, že analyzovat texty má smysl, ale tu hodnotu, kterou opravdu získáte, je, když ty výsledné informace, o který je ten text obohacený tou analýzou, zkombinujete s něčím dalším, co máte další strukturované informace, takže se můžete dívat na trendy, témat v čase, v lokacích, můžete se dívat na to, jak je sentiment rozložený na mapě třeba a tak dále. A to je konec k tomuhle úvodu a teď už se dal slovo Jirkovi, aby pověděl něco o architektuře. Tak si, to byl, já už to funguje. No, tak u nás jako většina důrazuje asi na algoritmy, ale přesto, že nějakou architekturu mít musíme,
Z historických důvodů to máme v Amazonu, Azure a veškeré zkoušení děláme u Etznera. Tam jsme nedávno přešli z Vedosu, který už nám byl malej. Azure máme kvůli tomu, že Microsoft byl tak hodný a dal nám tam nějaké mašiny zadarmo. Jinak s Amazonem jsme naprosto spokojení. Ale s Azurem samozřejmě taky. To, co tady ukazoval Petr, teda tomu říkáme interpretor, protože se nám to slovo líbí. A pak ta Frida, to je to ukazovátko tam, jak to bylo takový barevný, aby tam nějaký grafiky. A pak taky používáme nějaký jako takový jednoduchý ETL-ko, pokud chce zákazník něco složitějšího, tak jsme rádi, že máme integraci do Kebuly, kde už to ETL-ko je takový trošku robustnější než, a má víc funkcí než to naše. Kromě toho máme tady ještě nějaký integraci do Salesforceu, do nějakých helpdeskových systémů. Produkční systémy, ten interpretor je celý psaný v Javě, to ukazovátko je samozřejmě v JavaScriptu, a většina trénování, kde je jakoby většina té inteligence, tak to děláme v Pythonu. Ten samotný produkční systém je relativně nenáročný na resursy. Je relativně nenáročný na resursy, běží to na Tomcatu, používáme Java 8, Spring, o kterém tady už bylo řečeno dost, a používáme nějaký tadyhle instance na Amazon, myslím, že to má asi 32 giga, takže nic hroznýho. Automaticky to škáluje, prostě Elastic Beanstalk, jsme s tím spokojení, neděláme nic vlastního. Nedávno jsme přešli na rolling release deployment, z kterých jsme se nějakou dobu bránili, aby jsme neměli lock-in, a teď jsme si řekli, že je to jedno. A používáme Postgres, kde se dá, s tím jsem spokojený, tam, kde jsme možná mohli používat třeba nějaký grafový databáze, ale s tím ten Postgres umí jakoby všechno dost dobře na to, aby jsme využili toho, že prostě je to jedna věc a nemusíme se učit tři různé systémy a podporovat je. Nedávno jsme začali používat něco, čemu říkáme knowledge base, to už jsme dokerizovali a běhá v Pythonu a tam víceméně jakoby se snažíme, já nevím, jak bych to řekl, jako Wikipedia pro ten stroj, aby on si mohl najít, že Praha je město, že to opravdu existuje a že to není nějaký překlep. A mohl si to nějak dát dohromady. A stejně tak, že kečup je jídlo třeba, jo, jako neřešíme jenom novinové články. Tak, všechno to logujeme do Greylogu a s tím jsme taky relativně spokojeni, asi jako jsou alternativy, ale neměli jsme důvod měnit. A já to nějak blbě mačkám. Tak ještě jednou. Takhle vypadá ten interpretor vevnitř, velice rychle, prostě má to nějaký REST API, používáme JSON a žádný XML-ko. První fáze je, že se nějakým způsobem zpracovává formát, to znamená, buď stahujeme, když tam zákazník pose URL, tak mu to stáhneme odtamtud, můžeme vytahovat nějaký formáty z PDF a podobných věcí, konvertovat HTML-ko. A potom tam máme něco, čemu říkáme dispatcher, víceméně, což je hezky, ale víceméně to, ten systém je strašně moc krabiček, kde každá ta krabička dělá něco jiného. Jeden prostě se na to podívá, rozseká to na slova, určí slovní druhy, postará se o skloňování, o překlepy, o to, co je podnět, přísudek, hledá třeba ty vlastní jména, počítá ten sentiment, kategorizuje to a tak dále. Tak to je každá krabička. A každému tomu zákazníkovi to můžeme nakonfigurovat malinko jinak podle toho, jaký má přání. Asi mu nebudeme dělat jiný skloňování v češtině, protože to snad mají všichni stejný, ale třeba na ten sentiment už může mít jiný názor. A o to se stará tady Hlensto. Jo, lingvište. Je to monolit, až na tu knowledge base. A v současné době jsme začali pracovat na tom, aby to fungovalo jako mikroservisy.
tady na tom slajdu vím strašně málo, protože přestože jsme malá firma, tak už to nestíhám všechno. Používáme RabbitMQ, který vyšel jako z několika kandidátů, který jsme posoudili, a jako Celery Python používáme jako co? Celery? Jako co používáme Celery? Jo, OK, tak. Kdybyste se chtěli na tento slide zeptat, tak tady je odborník, který... open sourceovali jsme tu knihovnu, která spravuje ty tásky nebo poskytuje pro Java konektor k tomu Celery. Je to v počáteční fázi, ale doufáme, že jako to bude velice rychle použitelný pro nikoho jiného než jenom pro nás. Tak, tady to asi je docela standardní, takže můžu sem. To kukátko, tomu teda říkáme Frida, dokumentový databázi říkáme Franz, už si nepamatuju přesně proč, ale říkáme tomu tam. Franz je víceméně něco, co dává dohromady Solr a SQL. Dokumenty máme, SQL opět zase Postgres, že jo? Dokumenty máme v Postgresu a veškerý data o nich, to znamená ty entity, cokoliv, co indexujeme, teda máme v Solru, v současné době máme, myslím, asi 4 takhle Solr nody, nebo 4 servery a na každém běží 2 Solr nody. Nic velkého. Máme produkční systémy a vlastní interní systémy. A teď, když třeba nám někdo přinese data, tak jak to vypadá, my mu provedeme něco, čemu říkáme one hour analýza, to znamená, že my bychom do toho měli vrazit jednu hodinu času, vezmeme ty jeho dokumenty, pak třeba on nám dá názvy svých produktů, nebo co prodává jako v menu, co ho zajímá. Tím se jakoby vylepší ta analýza, protože víme, že třeba Praha je jeho produkt a není to město a neděláme v tom chybu. Tenhle to se nějak veme v úvahu, nějakým způsobem se to, že jo, preprocesuje, vždycky dostaneme milion formátů, tak se to musí nějak srovnat. Pak se to rozstřídí podle jazyků, což zvláště u těch větších firm je docela důležitý. A pak se jakoby každý ten jazyk bere dál zvlášť. Nejdřív se to nějakým způsobem trénuje, kdy ten systém se jakoby kouká na ty dokumenty jako celek, protože některé věci třeba můžou být jasný z jednoho dokumentu a nemusí být jasný z druhého. V jednom dokumentu vidíte, že to je opravdu produkt, zatímco v druhém je to nejasný, nevíte. Že jo. Tím, že to vezmete všechno v úvahu, tak ten systém se nějakým způsobem tady to naučí v tom datasetu. Když tady to vytvoří, udělá si ty modely, natrénuje si to, tak to hodíme někam na S3, odkud si to potom, a tam se mu vytvoří tato workflow, to znamená, že se poskládají ty krabičky za sebe nějak dynamicky. A pak, pak tam začnou ty dokumenty proudit, analyzuje se jeden po druhým, a nakonec se to teda nacpe do toho, to ještě říkáme Frida Solr, do toho France a do toho Frida, se na to můžete koukat, pak mu to jdeme ukázat a doufáme, že si to od nás koupíš, jo, samozřejmě. A můžete to opakovat, tady se podíváte, zjistíte, že něco není úplně ideální, tak tomu trošku pomůžete, tomu systému. Tak, teďkom něco velice rychle o tom, jak to NLP funguje vevnitř. Samozřejmě o tom jsme mohli mít jako 3 semestry přednášku, ale já to zkusím v 5 minutách. Podívám se na tokenizaci, ne, že by to bylo něco super zajímavé, ale naopak to vypadá jako, že to je strašně, to je rozsekání věd na slova. Vypadá to, že to je strašně triviální a ono není. Můžete taky dělat, že jo, děláme tam detekci věd, děláme tam to morfologické denovování, to je slovní druhy a takovéhle věci. Staráme se o skloňování, o tu syntax, detekce čísel, asi je vám jasný, že detekce datumu, že ten samý datum jde napsat milionem způsobů. A teď jak se k tomu přistupuje? Jsou 2 přístupy, takový základní, jeden je pravidlovej, který dnes vyšel z módy, ale používal se přibližně od 50. let a to je prostě, že napíšete ty pravidla, které jsme se učili ve škole, akorát napíšete pořádně. Ono to vypadá jako, a samozřejmě, když máte spoustu lidí, spoustu času, tak vám to pak bude fungovat. A od cirka 80. let se prosazuje machine learning
A že tam samozřejmě nepotřebujete ty armády lidí, co vám to budou psát, ale potřebujete strašně dat. A ono je to hrozně hezký, je to hrozně zábavný, ale ono většinou ty data ty zákazníci nemají. Takže jako v praxi bohužel my musíme tady to dvoje kombinovat. Asi teda nemá cenu jako se složitě statisticky učit, že Praha je město, když mu to můžete říct, a na druhou stranu nechcete tam dávat úplně všechny jména, co na světě existuje. No, takže v praxi prostě my to musíme kombinovat. Jeden z důvodů, proč jako ty pravidlové přístupy nefungují, jsou sami o sobě, jsou, že jazyk je poměrně složitý a tenhle je taková sice hračka věta, ale když se na ně podíváte, tak vidíte, že to má víc významů než jeden, buď stroj holí koho co ženu, nebo já honím stroj tím, čím holí, anebo nějakou ženu má někdo oblíc strojem. To samozřejmě v kontextu, ještě něco? Holí, aha, jo, jasně, mám jí ustrojit holí, jo. Samozřejmě normální člověk v normálním kontextu tyhle jiný divný významy neuvidí. Ten počítač, že můžete ty pravidla dáte, tak vám poslušně vyhodí všechny výsledky. Jsou takový ty věty jako time flies like an arrow, což má prej asi 80 významů. A můžete to násobit a jako když máte pěkný pravidlový systém, tak vám pro běžnou novinovou větu vyhodí třeba 500 analýz. No. A to samozřejmě nechcete, že jo. No. Takže v tom pak je ten machine learning silnej, že se tajhle to nějak naučí a nebude vám vyhazovat ty kraviny, když ten kontext je blbý. Tak. Tokenizace, to je to rozdělení na slova, tak ono to vypadá hezky, vy to vyměňujete podle mezer, ale pak máte takové věci, jako že lidi se zajímavě jmenujou, že asi tadyhle třeba ten apostrof asi budete chtít, aby uvnitř slova zůstal, takže pomlčky třeba takhle zůstaly, ale já nevím, jestli jeli chcete mít jako jedno slovo a jestli prostě one-liner má být jedno slovo, United, Kingdom United určitě není jedno slovo, že jo, takže si musíte dát trošku nějak práci, pak jako 5 minus 3, no nevím, U plus 20, 10 možná chcete jako jedno slovo, ty dvojtečky, a jako prostě má, vždycky vám to připadá, že už jste si to rozhodli a někdo vám dá příklad, kde vám to zase to rozhodnutí spadne. Pak máte jako v češtině píšeme mezery, když píšeme 10 000 třeba, že jo, tak asi možná bychom to chtěli mít jako jedno slovo. Tečky, 3,14 asi jo, zatímco 10.12. možná ne, pokud ano, 10.12. bude jedno slovo, tak co pak 10. prosince, kde máme tu mezeru, USA, no, asi by to mohlo být jedno slovo, a pak třeba kilometry za hodinu, jo, možná ne, na druhou stranu, když budete mít ty jednotky takhle dlouhý a bude to něco jako kč, lomeno, metr čtverečný, tak jako chcete mít kč, lomeno, metr jako slovo, asi ne, že jo. A můžeme jít dál a dál, těch slajdů by mohlo být pár a jako je to poměrně nudný a je úplně jedno, jak se rozhodnete, ale musíte se rozhodnout konzistentně, držet se toho a protože to je první, co budete používat, tak pak všechno ostatní na tom závisí. Takže my třeba, když teď my jsme rádi některé rozhodnutí vzali zpátky, tak nemůžeme, protože bychom museli úplně všechny modely předělat, přetrénovat, což jde, ale jako nějak to v té žíře furt leží. Jo?
stát je to samý a nemůžete to jenom dát do prvního pádu, přes Spojený stát neexistuje a Česká dráha taky ne. A na druhou stranu zaspíval bratříčku, zavírej brátka, taky není jako bratříček zavírat vrátka. Pak se chcete podívat na to, že USA je to samý jako United States of America, asi to samý jako United States a možná jako America. A občas ženský se mění jména, teď už chlapi, že jo, když se co vezmou. A to samozřejmě dělá, a pak se ještě rozvedou a pak je to úplně háj. Taková ta paní Nečasová, ta nám dala zabrat, že jo, s pomlčkou, ze závorkou. A teď třeba Gymnázium Josefa Gregora Tajkovského v Banské Bystrici se opravdu takhle jmenuje. Jo, a jako poznejte, že to celý je jako název toho té firmy, nebo té školy, že jo. Univerzita Karlova v Praze se donedávna jmenovala Univerzita Karlova v Praze. Teď už je to Univerzita Karlova. A to v Praze, když tam připíšete, tak už jenom říkáte, kde je. Ten název se změnil, že jo, před pár lety. Asi 2 roky, to je, co si univerzita změnila na název. No a nemůžete si prostě stáhnout z ministerstva vnitra seznam jmén českých a z čeho je to, z Aresu, seznam firem, protože tam najdete, jako pak budete každou škodu a každý Washington není to město a jako ne každý ano je ta strana, že jo, nebo to hnutí, nebo co to je. A třeba ta šanca na skok z Mosta do Sietě, to jsou 4 slovenské strany. Jo, takže prostej luka prostě nestačí, musíte koukat na, musíte se nějak učit z kontextu. No a jako v různé fázi nám ten systém vyhazoval různé věci, my to tady z toho, že jo, samozřejmě, tady z toho je třeba, z toho uděláme CPAT, protože to je co, Consumer Price Index, jihoamerické tanky je sice hezký, ale ono to bylo o věcích jako je tango, a podobně. A Laso Vegas, no, Světový ekonomický force se nám docela líbí. A když teda jsme viděli Brisbane nad Austrálií, tak jsme moc nevěděli, co to je. A ono je to, že basketbalistky v Německa vyhrály v Brisbane nad Austrálií 3-0, že jo. A on prostě podle vzoru Ústí nad Labem, no. A ještě jsme tam měli nějakou křišťálový lup, ne? Jo, někdo vyhrál křišťálový lup, no, homosexuální pár. No a teďkom jenom velice rychle, kolik máš ještě minut? Nevím. O sentimentu. Každý to chce po nás. Všichni chtějí sentiment. A myslí si, že je to úplně jasná věc, ale to tak není. Třeba když budete mít takovou větu, tak většina lidí řekne jasně, to je pozitivní sentiment. Jo. Já bych řekl, že to je něco, čemu se říká good news, což je něco podobné jako sentiment, ale řekněme, že nebudeme jako detailisti. Co tadyhle ta věta? No přijde o to, kdo je náš zákazník, že jo? Jestli to budou prostě mafie, tak možná pozitivní sentiment. Potom jako tadyhle, my jsme vyměnili jména firem teda, ale oni nám to hodili na hlavy, že to je negativní sentiment, protože ten McDonald byl jejich konkurence a jestliže má lepší hranolky než oni, tak je to špatný, že jo. No, tak, jako, no. Pak máte věty typu baterka je dobrá, displej je hrozný, kde to prostě je na obě straně a nemůžete tomu přiřadit jedno jediné číslo, že jo? Což samozřejmě. No. A pak máte takové věci, jako že skoro celá věta je pozitivní, ale ve skutečnosti ono je to negativní, že jo? Protože pokud jste produkťák a zajímá vás nás, jako jak jsou lidi spokojeni s novou verzí, tak nejsou. No, normálně si lidi zase myslí, že zkusíme, jako uděláme slovník pozitivních, negativních slov, spočítáme to, uděláme průměr, to nějak dopadne. Ano, I was happy je skutečně, je tam pozitivní slovo, takže dobrý, I was sad, super, je to negativní, no jo, jenže pak tam dáme negaci, tak sice je to pozitivní, ale to slovo happy, ale celkově je to negativní. Dobře, když tam bude negace, budeme to vždycky přehazovat, což docela funguje. Musím si já pozor, že negace není jenom jedno slovo, je jich víc, ale dobrý. No jo, jenže pak tam přidáte ještě sou a najednou je to vlastně strašně pozitivní, že jo. No a pak jsou takový nadšenci, jako tuto jsem někde viděl na iPhone, někdo hodnotil, že je to vlastně špatně, ale on to má stejně rád.
Pak jako She's Pretty vypadá dobře, ale ono to funguje, že i jako opačně, jako ze silovátora v češtině samozřejmě můžeme říct to samé, jako bylo to strašně dobrý, že jo, což není, že to bylo strašný. Když jsme veselí, tak asi to bude pozitivní, musím si dát bacha na to, že oni existují jako zákeřná jména, do krásného vaše jsem jezdil na tábor, a pan Šťastný mi leze na nervy, tak to taky není úplně pozitivní, když pan se jmenuje Šťastný. A pak jsou zajímavý slova, jako třeba tady hlensto, kde... jako třeba u té poslední věty se asi shodneme, že to je docela pozitivní a přitom ty slova se moc nemění, že jo. No. Takže to bylo sentimentu a jestli máme ještě chvíli času, tak můžu ukázat to generování. Určitě čas by byl. Můžu, jo, jo. Prostě ten sentiment, jako musíte natrénovat pro každýho, musíte se s ním domluvit, co vlastně chtějí a určitě to nejde udělat jako jedno řešení pro všechny. Jo. A boje v Sýrii jsou negativní, pokud nejste teda zase někdo, kdo prodává zbraně, a boje na ledě jsou pozitivní, že? Protože kvůli tomu se tam jdeme dívat. Generování novinových článků, to je, máme jako prototyp, dělali jsme to, protože nás to baví. A proč by to člověk měl chtít, to jsem si neodpustil tady ukázat. Když se podíváte, to jsou, jak vypadají příjmy za posledních 10 let amerických novin, v Česku to není moc lepší. Důležité je, že ten graf jde do háje. Jako, jo? Tohle, no. A takhle vypadá počet novinářů, což je docela logický. Že? A, tak, ale přitom chceme, aby ty noviny nebyly poloviční, že? Oproti teďkom, že jeden ze způsobů, co můžeme dělat, je, že ty nudné články prostě nahradíme strojem, což se spousta lidí snaží, nebo spousta firm snaží dělat. My to tady ukážeme na dvou jako takových nějakých příkladech. Jedno je, jak jsme zkoušeli generovat, nebo jak jsme generovali fotbal, Premier League, a druhý zprávy o počasí. Máte na vstupu nějaký, tam je Excel, jo, prostě nějaký data máte, hodíte to do stroje a vypadnou vám z toho články, ideálně nějaký grafy a můžete to mít v x jazycích a všechno je super. Teďkom, jestli se mi podaří to ukázat naživo. Je to vidět trošku? To vám to nepřeplo. Aha. Tak já to ukážu nakonec a teď to nezdržu. Tak, máte dva různý přístupy, nebo máte několik různých přístupů. Jeden je, že prostě uděláte print for, že jo, a nacpete tam do nějaký šablony ty věci. Ono to vypadá hrozně blbě, takže v nějaký minutě někdo střelil gol. Můžete to vylepšit, můžete tam přidat nějaké skloňování a můžete třeba dělat nějakou rekurzi a dokážete si představit, když tím strávíte chvíli času, takže to jako začne být hodně složitý, nicméně spoustu problémů ten s ním se dá vyřešit a nemá cenu jít do něčeho složitějšího. Pak jako ta druhá možnost, o kterých se většinou dočtete v novinách populárních, je, že si natrénujete nějakou neuronku z dat. Je to hrozně pěkný a těším se na to, až to bude fungovat. Nicméně má to takovou nevýhodu, že kromě těch krásných věcí, co vidíte v těch novinách, tak si to třeba občas tu Slávy a Spartu splete. Věc je, že oni většinou ty data nemají. Jo, my bychom chtěli generovat Premier League, máte nějaký článek? Ne, to bychom nikdy nepsali. My píšeme jenom o českých. Jo, že nemáte ty trénovací data prostě velice často. No, a pak existuje klasický přístup, což jsme použili my a používá naprostá většina firem, které jsou v oboru v cizině třeba v Anglii. Což je takováhle nějaká pipeline. Na začátku máte teda ty data, vy provedete nějakou datovou analytiku, prostě vám tam nějaký stream dat o tom, jak tam běhají po tom hřišti dopředu, dozadu. To my jsme třeba brali od Enet Pulse, což je pro sáskaře. Že oni vám v reálném času posílají, jak tam někdo běží s tím míčem dopředu a pak si přihrají a pak někam jde do břevna třeba. Jo?
A vy na fotbale třeba si pak z toho musíte vytáhnout věci, jakože někdo po 20. kole má na kontě 21 baranek, což se tomu nikdo nepustí. Prostě musíte dělat nějaké agregace. A teď u fotbale vás zajímají jiné statistiky, než třeba u počasí, kde hledat nějaký život, já nevím, 200 let v Klementínu něco. Některé věci jsou opravdu krásné, jakože v souboji bývalých trenérů Chelsea jeden vede oproti druhému. Oni prostě teď hrajou, jako jsou trenéři jiných týmů a vy sledujete jejich statistiku. Jo, tak to asi třeba u nějakého počasí zrovna zajímavý není. Že Jan Chep vede v počtu dnů nad 30 stupňů na Cokolovém o tolik a tolik. I když bylo by to zajímavé. Takže musíte udělat nějakou takovou datovou analytiku, je to hodně specifický na obsah. Takhle vypadají ty tabulky, to je jedno úplně, jako prostě spoustu tabulek dostaneme od Netplus, tuto je ty, co vás zajímají, jich asi 70 a jako mají. Musíte si dát pozor na to, když píšete, co tam šoupnete, abyste nekecali v opitomostech, které jsou sice pravda, když máte jakoby říct, že přijde hurikán, jako jo, ano, tam není nic špatně, akorát takhle se prostě nereportuje, jo. Stejně tak my jako nemůžeme psát, že někdo běžel dopředu, dozadu, dopředu, dozadu, dopředu, dozadu, a když bude 0-0, že jo, fotbal. Jo. U fotbalu musíte reportovat každý gól, u basketu asi každý koš reportovat nemůžete, to by se nedalo číst, jo. Takže vyberete nějakým způsobem obsah, a ten obsah může i různý, třeba tenhle to je pro vodáky, že jo. Nemusíte číst, dokážete si přesně, jak vypadá zprávy pro vodáky, prostě mluví se tam o jiných věcech, než pro zahrádkáře. Vy to můžete zaměřit na zemědělce, kde budete mluvit o vlhkosti půdy, což normální lidi asi zase tak nezajímá. Houbaři ty zajímá, jestli pršelo v noci, aby ráno že mohli jít sbírat houby. A já nevím, co turisti, jak je daleko vidět, že? Což jim přeložíte nějak rostnej bod do něčeho srozumitelného. Pak si musíte dát rozhodnout, jak to budete strukturovat. Buď třeba můžete mít nejdřív dny, jako nejdřív jeden den všechno o něm, pak druhý den všechno o něm, anebo třeba si řeknete nejdřív, že budete reportovat oblohu a pak třeba teplotu. To je na vás a prostě v každém tom, v té doméně jsou různé zvyklosti a no. Jako fotbal třeba nejdřív asi schrnu, pak dám první poločas a pak druhý. Když dám druhý a pak první, tak budou trošku lidi jako na mě koukat zvláštně. Někdy nám z toho, už jsem tady, vypadnou nějaký takový semantický, prostě něco jako Java objekty nebo něco, kde popisujete jakoby obsah toho, co se dělo. Tady třeba máme, co bychom měli dát do titulku a teď my buď to můžeme dát jako jedním způsobem, nebo třeba to můžeme dát do víc věd, kde prostě nejdřív řeknu, že Chelsea porazila Arsenal 2-0 a až pak potom řeknu, kolik tam přišlo lidí. A to zase se můžu rozhodnout různě. V téhle tom kroku se musím taky rozhodnout, jaký použiju třeba slova. To samý můžu říct různýma způsobama. Můžu porazit, rozhodit, deklasovat, vyhrát, prohrát a tak dále. Můžu mít různou perspektivu, můžu být neutrální, anebo když nemám Conteho rád, tak to můžu napsat to samý takhle. Takže by teoreticky bychom mohli psát pro fanoušky Sparty jinak než pro fanoušky Slavie. A pak si musím postarat o to, že třeba takováhle věc se nedá číst, takže asi to nějak musím spojit dohromady a možná stačí říct něco takovýhleho, jo? No. Pak, že jo, já tam mám nějaký objekty v té databázi a já objektu 527 můžu říct Dušan Tadič, nebo můžu říct Tadič, nebo můžu říct 28 lidí srbský útočník, což oni hrozně rádi takovéhle věci dělají, nadějný srbský útočník, anebo záložní něco, je jasně, že to je on. A případně, že ho zase jako můžu už použít zájmen. Datum zase opět počasí, to můžu říct různým způsobem. No a pak přijde na řadu ta realizace, což je víceméně gramatika, já to nebudu procházet, ale prostě dokážete si představit, že tam musím řešit věci typu schoda, že Chelsea vyhrála, ale někdo prohrál, že předložky slovesa se pojí s nějakýma pádama, že číslovky, zvláště v češtině, je naprostá hrůza,
že sice obou, že já nevím, v Řepích, ale na Smíchově, přestože obojí je směr, že trefit a to se někam ulítne v češtině na začátek věty, ale ne úplně na začátek, že musíme umět správně skloňovat, což zvláště u těch fotbalistů cizích je někdy docela náročný. Když to celý udělám, tak takhle prostě vypadá ten systém. Jsou tam některé věci, které jsou závislé na doméně, to je to, jestli je to fotbal, basket nebo počasí. Některé jsou nezávislé, prostě gramatika je furt stejně skloněme v počasí jako ve fotbale. Některé věci jsou asi nezávislé na jazyku, když nám to funguje pro češtinu, tak nám to funguje i pro slovenštinu. Můžeme vést filozofický debaty, jestli angličtiny nechápou fotbal úplně jinak než my, ale pro praktické účely to stačí. A tadyhle je pak závislý na jazyku. Můžeme dělat spoustu takovýchhle věcí, nejenom fotbal, můžeme dělat popisy produktů do e-shopu, popisky grafů, že jo, nevím, laboratorní setky, do chatbotů třeba generovat. Kromě toho se dají dělat i věci, které jsou právě dělané těma neuronkama, jako Jirka Materna, dnes už není v seznamu, ale když byl v seznamu, tak generoval neuronkama poezii a takovéhle věci z toho vypadávaly, což si můžete stáhnout, myslím, z Kosmasu zadarmo knížku. A nebo Petra Barančíková pomocí neuronek generoval, se ty neuronky učily recepty a vypadávaly z toho takovéhle věci, což asi možná vidíte, proč jsme to nepoužili na ten fotbal. Těstoviny z želé. A tady jsou třeba příklady toho, co se tam vyskytuje. Já zkusím a tím už skončíme, jestli se teď bude vidět ten, je to něco vidět, tak. A doufám, že teda Hetzner nespadne. Tak, teď jsme vygenerovali z nějakých dat nějaký zápas. Jak říkám, je to prototyp, možná je to trošku jako do jitrnic, ale skloňování by mělo být správně, graf by měl být správný, je to všechno dělané opravdu z dat, kde nám přišly kdo jak běží dopředu, dozadu. Když se mi nelíbí ten ta forma, tak zkusím něco trošku jiného. A on to prostě zkusí říct malinko jinak. Tak, to je všechno. Já děkuji klukům za skvělou přednášku a jestli máte nějaké dotazy, tak prosím sem s nimi. Taky hlavně moc děkuju za přednášku. Mě hned snad na tom prvním slajdu zaujalo, že tam byl jeden text bez diakritiky. Jak vy k tomu přistupujete jako k zvláštnímu jazyku, nebo to nějak transformujete? My to, ono těch možností je několik a my tam tu diakritiku přidáme. Ono by šlo samozřejmě natrénovat model bez diakritiky, což v některých případech, i že bychom jako vzali texty, všechnu diakritiku odebrali, na tom to naučili, pak poznali, jestli je to s diakritikou nebo nediakritikou, šlo to úplně jinou jako pipelineou. Ale my to prostě převádíme na předchozí případ, takže prostě přidáme diakritiku a pak to analyzujeme, jako kdyby to bylo s diakritikou. Problém teď jsou míchaná diakritika. Kdysi dávno to bylo tak, že jste měl buď text s diakritikou nebo bez. A teď jak jsou mobily, tak prostě máte jako jedno slovo s diakritikou, druhý bez. A dokonce se to mění uprostřed slova. Lidi jsou, napíšou dlouhý A, protože to jde snadno, ale new je složitý, tak to už nedělají. Jako, a to je docela jako... No. Jak složitý je to problém doplnění té diakritiky? To se dělá jako zápočťáky. Jako samozřejmě to neznamená, že to má 100% účinnost, jo, nebo úspěšnost, ale prostě výhoda je, že máte strašně moc dat, protože prostě vezmete data, které diakritiku mají a vyrobíte si z toho snadno ty bez diakritiky. Zatímco třeba u těch entit, kdy označujete, že Praha je město, tak tam musíte mít někoho, kdo vám to jako označí, že jo, jako
jako vy tam ty trénovací data nemáte. U tadyhle z toho máte spoustu trénovacích dat a jsou to nějaký jednoduchý statistický modely. Ale stejně musím rozumět tomu kontextu. No, ta statistika tím, že to počítá, tak ta se to naučí snadno. To jde poměrně jednoduše. Jako asi byste to neměl natrénovat na vůně a mír a pak to pouštět na Twitter, že jo, třeba, ale jako jinak, když to držíte v rámci domény, tak je to opravdu z těch problémů, co tam máme, je to nejjednodušší asi. Díky, máme nějaký další dotaz? Já bych chtěl taky moc poděkovat za přednášku. Na vás je vysloveně vidět, že vás to baví. Já bych si chtěl zeptat, jak dlouho se tomuhle tématu věnujete? Tomu té firmě, nebo? Tématu, ne no, tak firmě. V tématu, já nevím, já jsem... Když jsem skončil s matfizem, což bylo 98, tak jsem to nějak začal dělat. Pak jsem si teda s tím hrál matematicky, což je jako pro praktický účely nepoužitelný, ale tak já nevím, firmu máme od roku 14 a já jsem to ještě předtím nějak učil na matfizu, takže no. Ale tady to je mnohem zajímavější, než to, co dělá člověk třeba na tom matfizu, protože to jsou reální data. A tam vám z toho vypadne ten cut Perry, že jo? Jako než když prostě tam se dělá jakoby krásný vyčištěný data, že jo? Tady máte tu realitu. Máme ještě nějaký dotaz? Mě by zajímalo, jaký máte problém třeba s hrubkama. Když jste říkal, že analyzujete i sociální sítě a komentáře, tak musím se zábava. No, jo. A zvláště, že podobně jako my děláme chyby v angličtině, nebo aspoň já teda, tak jako dneska už přece jenom v Čechách žijou nejenom jako rodilí mluvčí a ty píšou prostě feedback třeba na produkty a jako člověk tomu rozumím, ale jako prostroj je to šílený, tam máte tvrdý i přehozený, což mě nějak nevadí, ale jeho to rozhodí, že jo. A... A jako my tam prostě zase my to děláme tou kaskádou, že máme korekci nejdřív. Jako dalo by se to dělat opět nějakým modelem speciálně pro cizince třeba. Snažíme se o to jako prototypově, ale v té produkci to běží, že se nejdřív udělá korekce a pak se s tím zachází normálně. Máme jiný modely pro noviny, které jsou psané hezky, a si o tom myslíme, co chceme, tam je to opravdu jako krásný text. A jiný modely pro ten špinavý text, kde třeba se nemůžeme spolehnout na velikost písmen. Protože se na jednu stranu velký písmena, když mi to tam ten mobil doplní, tak jedu dál. A na druhou stranu, když klidně napíšu Praha s malým P, což v těch novinách nevidíme. Jo, takže tadyhle to jakoby třeba rozlišujeme. No. Ale dá to, jako zase tak... Otázka, jestli je tam nějaký obsah, teda, ale jako, ale jako, jo, jde to. Já ještě navážu na tu diakritiku a tady právě rozpoznávání vlastně těch hrubek a toho, co vlastně jako nebereme jako ten čistý text. Jak často se nám stává, nebo jak řešíte, že když je nějaký dlouhý text, tak ten kontext toho jde poznat, ať už statisticky nebo nějakýma dalšíma pomůckama, ale třeba v případech, jako je, já nevím, ať už hledání, nebo třeba si to dokážu představit, i když uživatel píše právě nějaký request na ten customer support, tak ten jeho input je hrozně krátký. A když to třeba napíše s těma hrubkama a ještě bez diakritiky, tak speciálně v češtině řada slov má úplně, jakože, že jo, když vidím, že to je nesmysl, tak se můžu pokusit to opravit nebo doplnit diakritiku. Ale ono dost často ten jako několika slovný input dává smysl, tak uživatel tím myslí úplně něco jiného. No to samozřejmě je problém. Jako, tam je několik věcí, které je třeba rozlišovat. Jedna věc je chatbot, kde jako, že jo, opravdu jsou to výkřiky do tmy. A na druhou stranu jako většinou ten chatbot jako je, já nevím, na objednávání letenek, takže pokud mi tam z toho vypadává, že se ptá na počasí, tak nevadí, že mu nerozum. Jo, jako snažím se to nacpat do nějaký té domény a ta je omezená. Takže to je výhoda, no, ale pak samozřejmě dělám chyby, určitě. Druhá věc je, že třeba u toho customer feedbacku, když děláme pro restaurace, tak já nevím, ta jedna restaurace dostává 80 tisíc, jestli se nepletu, měsíčně toho feedback chain, nějaký americký hamburgerový.
a tak jako, že hol prostě nějaký procento nepochopím se, jako nevadí, protože jako tam je takový to magický číslo 80%, který samozřejmě nic neznamená, ale jako když to řeknete té firmě, že na 80% to umíte, tak oni jsou spokojení, že jo. A pokud je problém, tak vám vypadne, a pokud je to dobrý, tak vám to taky vypadne. A že tam někdo bude strašně kreativně, sarkasticky si stěžovat, a vy to nepoznáte, tak jako pokud je to problém, tak si stěžuje spousta dalších lidí, kteří vám to řeknou jako jasně. Jo, no, tak asi tak. Jo, díky, ještě mám, když tak, já si myslím, že tady to je asi hodně závislý na tom jazyku. Jakým jazykům se teda věnujete? Asi teda čeština, jasně? My se snažíme, jako spousta těch věcí se dá dělat jako language independent, ale pak zase máte ten problém, že jako vy řeknete, já mám všechno, já se to naučím, ale dejte mi milion dát. Oni jich většinou milion nemají. A pak se to naučí samo pro ten nový jazyk. Takže my to tak jako mícháme, teď děláme češtinu, slovenštinu, angličtinu samozřejmě, nějaká němčina, španělština, nějaká polština. A jako relativně to máme připravené, třeba ta language detection je asi pro 50 jazyků a je možný dodat rychle. Jo, takže já nevím, třeba němčinu jsme z nuly, no ne na 100, ale třeba na 80, jako dali za týden. Tím, že už máme ty nástroje všechny. Jo, jako. Když jsme měli třeba dělat maďarštinu nebo turečtinu, která je úplně jiná, tak to by nám dalo zabrat. Jo, nebo čínština, která nemá mezery mezi slovama. Tak ještě jednou děkuji za přednášku. Jestli budete mít další dotazy, tak je necháme na networking. A protože nás trošku tlačí čas, tak budeme pokračovat hnedka další přednáškou. Takže kdo si potřebujete odběhnout na záchod, tak máte zhruba tak 2 minuty. Jo, mikrofon. Není co řešit. Říkal jsem, že 2 minuty, kdy se přijde. Dopustím, jo. Jak se to tam... Yeah.
jsem slyšel, že tohle je jedna z mála akcí, kde je fronta na pánských záchodech, takže tomu nechám, dáme ještě nějakou minutku a za chvilku začneme. Asi můžeme pomalu začít. Máme před sebou poslední přednášku od Oracle o jejich cloudu a Internet of Things, tak já už předávám slovo a můžete začít. Dobrý den. Když se řekne Internet of Things, tak si určitě každý z nás představíme trošku něco jiného. Pojede takové ty futuristické vize, sci-fi, typu, že v budoucnu budete moct spolknout pilulku, která se nějakým způsobem dostane do vašeho krevního systému a bude vám live podávat na váš mobil informace o vašem aktuálním stavu. Někdo si spíš představí spíš takový ty klasický smart city, smart home řešení, ale určitě jsou tady takový, pro který je Internet of Things jenom pouhý buzzword. Jdeme slovo, který je tak možná dobrý použít do názvu nějaký konference, nějaký přednášky, ale víceméně pro ně nemá nějaký hlubší obsah. A my si pojďme hnedko právě na začátku odpovědět na otázku, jestli to Internet of Things, jestli to je skutečně buzzword, nebo jestli se zatím skrývá nějaká skutečná příležitost. Když se tady podíváme na těch 900 milionů dolarů, tak to je údaj roku 2015 a právě tady na tu hodnotu byl celosvětově odhadován ten trh Internet of Things, kam se počítají ty backendová řešení, kam se počítají různé ty vychytávky, které vám právě posílají data. A těch 900 milionů dolarů není moc. Pokud si to srovnáte s nějakýma jinýma, řekněme, technologickýma trhama, tak skutečně je to poměrně málo. Tady těch 3,7 miliardy dolarů, to už je údaj, na který je odhadován Internet of Things trh na rok 2020, a to už je hodně zajímavý. Můžete si určitě všimnout, že spoustu firem investuje v současnosti do toho Internet of Things, vytvářejí se různý kontrolery, různý právě malý čipy, které jsou schopný se připojit k internetu, které jsou schopný posílat data, a pro spoustu firem je to extrémně atraktivní. Ono, co se od toho roku 2015, kdy to ještě tak slavný nebylo, změnilo. Byl tady poměrně dynamický, rychlej nástup cloudových společností, protože právě ten backend pro ty Internet of Things řešení je strašně důležitá věc a cloudové služby jsou k tomuhle tomu naprosto ideální. Druhá věc, která se změnila, je, řekněme, dostupnost těch zařízení. Jsem si tady pro vás přinesl na ukázku. Tohle to je Note MCU od společnosti Arduino. Jenom se mi když tak přihlašte
kdo jste s tím někdy pracoval, jestli s tím máte zkušenosti? Tím, že je tady pár spojenců v hledišti. No, tohle z toho NodeMCU, to je v podstatě kontroler. A vy na tohle z toho zařízení vypojíte nějaký senzor, vypojíte tam napájení a jelikož to má v sobě Wi-Fi chip, tak je to vlastně všechno, co potřebujete a vy si tímhle s tím můžete kompletně prošpikovat vaši firmu, vaši výrobní linku, váš domov. A to je super, že na Alibabě se tohle dá pořídit za 50 korun a dá se s tím fakt úplně fantasticky vyhrát. Takže kdo jste si s tím ještě nehrál, tak určitě doporučuju. No a třetí věc, která vytváří tu příležitost toho Internet of Things trhu, je počet připojených zařízení. To je samozřejmě nějaký odhad, ale když se podíváte, tak tady v roce 2015 bylo nějakých 15 miliard připojených zařízení a v roce 2025 už to má být nějakých 75 miliard. A to je samozřejmě obrovská příležitost, která se za tím trhem skrývá. Ono, tím, že je tenhle ten termín tak strašně vágní, tak strašně, řekněme, široký, tak si to pojďme trošku celit a definovat, co to vlastně to Internet of Things znamená, což je zjednodušeně řečeno nějaký zařízení, který teda musí být připojený k internetu, který někam posílá data a uživatel se na tyto data musí být schopen podívat, musí se být na ně schopen podívat ideálně live a může nebo nemusí tam být nějaký trigger, spouštěč, to, řekněme, stane nějaký následek, pokud se stane nějaká určitá skutečnost. My dneska máme strašně moc věcí, strašně moc dat kolem sebe, kterými buď už sbíráme, anebo je můžeme sbírat. A právě tady vystává ta základní otázka, že vy, pokud vy s tím Internet of Things budete chtít začít hrát ve vaší firmě, tak vy obvykle chcete zajistit jednu z následujících třech věcí, a to je, aby to firmě utvořilo nějaký náklady, aby to eventuálně zvedlo výnosy, anebo eventuálně, aby to zabránilo nějakému neštěstí, nějaký špatný budoucí situaci. A právě dnes myslím, že ta ideální doba, co jsme si ukázali v údajích, kdy se o tom Internet of Things začít bavit a kdy to začíná být atraktivní. Jednou dobrý den, moje jméno je Vít Nohel a já už druhým rokem ve společnosti Oracle radím našim zákazníkům, co se infrastrukturních a platformních cloudových řešení. A se mnou je tady dnes Jaroslav Novotný, je enterprise architekt, mimo jiné, já na něj práskuju jednu věc, je to strašně šikovný baslíř a on má různýma těma Internet of Things vychytávkama prošpikovaný dům, auto a já nevím, co ještě všechno dalšího. A je úplně super, že právě on nám tady dneska bude moct v druhé části prezentace ukázat live ukázku toho Internet of Things cloudu. Pokud budete mít jakýkoliv otázky, tak máme tam proto vyhrazený blok na konci prezentace, to je jasný. A mimo jiné tam ještě pro vás máme tady přichystaný takový malý překvapení, ale já nebudu přebíhat, necháme si to až na ten konec prezentace. Myslím si, že agenda je celkem jasná. Řekneme něco obecně a se pustíme do té živý ukázky. Byli o společnosti Oracle. Vy máte nějaká základní globální data, který si myslím, že je sice dobrý vědět, ale já se tady nechci nima z pohledu Čecha chlubit, tak si spíš pojďme říct něco o Oracle v České republice. To se to málo ví, ale Oracle je druhý největší PIS, co se Evropy týče. Tady v celé České republice pracuje 1500 lidí. My jsme centrem pro vývoj, developery pro celou Evropu. Zároveň jsme supportním centrem pro celou střední a východní Evropu. A zároveň jsme obchodním centrem pro malé a střední firmy, které odsud prodává do celé střední a východní Evropy. To je určitě zajímavé, je to, že tady v Praze zhruba z nějakých 800 lidí je 500 vývojářů.
a v Brně 500 lidí je 400 vývojářů. My tady máme na celou Českou republiku nějakých 900 vývojářů a obecně Česká republika je, ať už diskutujeme s kýmkoliv, řekněme, výš v té organizační struktuře, tak je vnímána jako developerská velmoc a to si myslím, že je něco, na co určitě můžeme být všichni pyšní. A tak jako naši technologičtí konkurenti i Oracle se kompletně transformuje do cloudové společnosti. My v současnosti máme po celém světě 27 datových center, čímž pro nás, pro Čechy a Slováky, je dobré si pamatovat tady ty dvě blikající tečky, tu datacentrum v Amsterdamu a Frankfurtu, jsou nám nejblíže, tak aby byla zajištěna dostatečná konektivita a dostupnost. Jsou v rámci vnitřního prostoru Evropské unie, splňují veškeré předpoklady GDPR. A byli Amsterdam a Frankfurt rozhodně dobrý mít na paměti. No a i všechny produkty, kteří si zákazníci byli zvyklí kupovat on-premise, tak současnosti nabízíme s škodou podporou i v cloudu. A zároveň taková zajímavost, nabízíme takové jedno speciální řešení, kterému se říká Cloud at Customer, což pokud to tak trošku zjednoduším, tak my k vám do firmy přivezeme velkou krabici, která umí všechno, co vy si můžete pořídit v tom public cloudu, dokonce nemusí být připojená k internetu, a vy na téhle krabici jste schopni vlastně obsluhovat veškeré ty služby v tom public cloudu. Je to uvnitř vašeho firewallu, pokud máte nějaký, řekněme, legislativní problémy nebo nějaký regulatorní závazky, tak tohle to může být řešení. To slycháme od našich zákazníků, proč je třeba náš cloud, proč je náš cloud super, je to, že u nás si můžete, Oracle nabízí kompletní portfolio od infrastruktury přes platformu až po software jako službu. Přičemž možná pár slov jenom k té infrastruktuře, která nás tady možná zajímá více než třeba ten software jako služba, je to, že je něco, čemu teda se říká bare metal, což jsou servery, které nemají overhead na virtualizaci, jsou to dedikované servery, kde dostanete cloudu, čili je tam zajištěna ta požadovaná rychlost, postupnost, kterou vy potřebujete, a na rozdíl třeba právě od těch virtualizovaných cloudových prostředí, je tohleto řešení, potřebujete tu rychlost a výkonnost, který můžete. No a ještě, abych skutečně potvrdil, že to portfolio je kompletní, tak tady máte výpis některých těch platformních služeb, kterými současně nabízíme. Já to tady nechci procházet všechno, já vypíchnu jenom ty zajímavé, což je mobilní cloud, což je mobilní backend, správa API, plus je tam možnost vytvořit jednoduše chatbota, který ho můžete integrovat třeba s Facebook Messengerem. Tam pestrá škála služeb, které se zabývají big data analytikou, a integrační cloud, protože právě zintegrovat to všechno v té hybridní infrastruktuře není úplně jednoduchý, a tenhle integrační cloud je k tomuhle tomu způsoben, aby vám to co nejvíce ulehčilo práci. Dávám slovo Jardovi. Tady bych chtěl ukázat něco kolem Internet of Things, protože tady je krásně vidět, co všechno my v podstatě do té služby zahrnujeme. Jak už říkal teda Vítek, ty služby, které jsou u nás dostupné v cloudu, začínají na infrastruktuře, přes platformu, po nějaký software. Tohle to je, jak uvidíte, že to je kompozitní služba. My musíme umět ty zařízení nějak připojit přes nějakou rozumnou síť. Třeba víte, že dneska čidlo,
který třeba dáte do silnice, aby si pamatovalo, jestli je tam vhodné parkovací místo, tak tam přeci nebudete vyměňovat v tom asfaltu každých 14 dní. Takže to musí vydržet třeba taky 5 nebo 10 let. Aby to bylo možné, musíte k tomu mít nějakou síť, která je nízkopříkonová, používají se nějaký LoRaWAN technologie, takže musíte mít možnost volby nějakých gatewayů, který to připojí. Čili to je jedna oblast. Druhá oblast je nějaké zacházení s těma zařízeníma. Když už je tam někde máte, musíte mít nějakou inventuru, musíte ty zařízení mít možnost virtualizovat, protože dneska třeba nejmenovaný zákazník, pro kterýho děláme velkou síť, nebo který od nás tohleto používá pro síť, kde má řádově 15 000 čidel v různých částech a v různých výrobních závodech, tak se nechce zabývat tím, že třeba v Čechách má nějaký čidla, v Německu má jiný čidla od jiné firmy, ale prostě chce vědět, že dodávají nějaký hodnoty. To dělá ta možnost virtualizovat ty zařízení. Ty čidla generují některé real-timeové údaje, to znamená, já musím být schopný ty real-timeové údaje zpracovávat, na požádání ukládat a hlavně real-timeově na ně reagovat. To znamená, musím tam mít nějaký event hub a další věci. Endpoint management, to je inventura, mám někde to čidlo, někde je umístěný, baterka má nějakou životnost. Takže tam musí mít v podstatě kolem toho celý tenhle ten proces řízení života toho čidla. Ty data z těch čidel musím nějak analyzovat, samozřejmě stream processing, ten už se jmenoval, nějakým způsobem je doplnit třeba z databáze, nebo třeba polohu, když je to nějaký jednoduchý čidlo, a ukládat a vyhodnocovat nějaký události. To samozřejmě nestačí, protože 90% našich zákazníků potřebuje nějaký historický řady a hlavně predikce, proto se to dneska dělá. Že? Já seberu nějaký množství dat a na základě toho mám nějakou neuronovou síť, nebo většinou u nás je to postavené na neuronových sítích, nějaký ten machine learning a prediction engine. Ty data, on se naučí nějak číst a z toho predikuje třeba podle různých třeba harmonických frekvencí životnost ložisek a takové věci. Musíme to umět dostat dál do nějakých aplikací. Jo? Dneska někdo má SAP, někdo používá JD AdWords, někdo používá něco úplně jiného. Takže my to musíme dostat do aplikací, zase přes nějakou integrační platformu. Existuje tady celá řada zákazníků a tady jsou moji kolegové z Českého vývojového centra, který vyvíjejí aplikace, třeba Connected Worker, který mají u sebe mobilní telefony, když od někač spadne, tak každý telefon má akcelerometr, tak to vygeneruje nějakou event store, to doufám není příliš častý. Takže v podstatě tohleto. Ty připojení těch zařízeních, já vám dneska ukážu, jak se nám dá připojit jednoduše Raspberry Pi. Zase používáme celou řadu nástrojů, byla tady dneska řeč o Pythonu, o JavaScriptu. V tom Pythonu je to moc jednoduchý, čili já jsem si tam napsal nějaký C-čkový program, protože v tom Pythonu to zabere asi 10 minut a to je nehodný bastýř, aby tam měl něco tak rychle udělaného. A jednak je to z taky důvodu, že ten MicroPython třeba, který občas připojujeme zařízení, který používá nějaký armovský Cortex M3, M4, malinký čipy, tak tam ten MicroPython, ve kterém by to taky šlo psát, není až tak vychytaný, takže tam to píšeme v C-čku, nebo ty lidi to píšou v C-čku. Tady ku podivu v Česku je celá řada firem, který vyrábějí čidla, vyrábějí a programujou na docela slušný úrovni.
a mají k tomu i celou řadu věcí. My dneska spolupracujeme s některýma českýma firmama a vlastně nový trend, kterýmu dneska tady čelíme, je takzvaný edge computing. Že si představte, že existují kamery, že jo, které jsou takhle, a teď já potřebuju, já z té kamery nechci tady posílat přes síť, přes nějaký třeba LoRaWAN, to ani neumožňuje, ale přes třeba Wi-Fi, nějaký stream obrazový, který tady budu zpracovávat, to já nechci, já chci posunout to zpracování no nejblíž k tomu zařízení a chci, aby ta kamera třeba, která kouká na nějakou křižovatku, uměla poslat fotky v okamžiku, kdy je tam nějaký accident, nějaká nehoda prostě. Takže ten edge computing dneska funguje a my ho samozřejmě tady podporujeme z hlediska toho popisu, který je relativně jednoduchý, no a máme celou řadu partnerů, který k tomu vyrábí čidla, který tohle to umožňujou. Jo, takže v podstatě já dneska vám ukážu jenom, jak to vypadá. Existují tam, si udělám jenom tady duplicate, abych na to viděl. Takže v podstatě všechny ty cloudové služby, které dneska my k tomu máme a které vlastně musí vytvořit celé to prostředí, tak využívají nějaké templatey, ze kterých se mi to samo vygeneruje. To znamená, já nemusím už přemýšlet, že tam budu potřebovat nějaký event hub, že to budu potřebovat někam uložit, že já tam budu potřeba vygenerovat nějakou object storage, kam se budou ukládat nějaký message, který ještě nevím, jak budou vypadat, čili asi nebudu spát do databáze. Pravděpodobně budu je chtít buď hned nebo časem vyhodnocovat pomocí nějakých big data nástrojů. A nad tímhle tím já nemusím přemýšlet. Jo? Já vygeneruju, prostě my tam máme pro uživatele připravený nějaký templatey, ze kterých se to základní vybavení samo vygeneruje. Já se tady přihlásím jako admin. Heslo, no to není. Tak. Jo. Tady mám takovou základní takovou stránku, vidíte, tady je, mám tady jeden gateway, ten běží na té Raspberry Pi, k tomu jsou připojeny nějaký čidla, které jsou bez inteligence, posílají nějaký zprávy během dne. A tohleto v podstatě s tím nemusím nic dělat, můžu to nějak upravit, ale v podstatě mi to dává nějaký základní přehled o tom, co to čidlo dělá. Celý těžiště toho je v nějakých aplikacích. Jo. Ty aplikace vytvářím velice snadno v nějakých templatech, kde můžu teda jednak popsat to zařízení, to znamená jednoduše tady mám nějaký třeba senzor připojený, který nic nebudu měnit, který v podstatě posílá polohu, může standardně posílat, jak jsem na tom, se signálem a tak dále, no a kromě toho posílá prostě nějaký údaje. Nicméně na základě tohohle toho modelu já tady můžu ty data analyzovat, nebo je posílat někam. Ta integrace, jak jsem říkal, tadyhle mám jednoduchou integraci, posílám data do nějaký object storage, protože ještě nejsem rozhodnutý, co s ním budu dělat. A ta integrace tady v tom prostředí se dělá velice jednoduše. Já tam zadám URL toho object storage cloudu, zadám tam v podstatě
nějaký přístupový údaje a je to, ten stream se bude přesypávat, bude mi tam vytvářet soubory, které budou mít nějaký takovýhle jméno a vlastně nebudu potřebovat nic. Jediné, co musím nastavit, protože on hodně toho drží v paměti, tak za jak dlouho se to tam bude synchronizovat. No, já tady mám jednou za hodinu. Úplně stačí. Tak, jak už jsem říkal, ale těžiště toho je v nějakým probírání se těma datama. Pokud nechci tady vytvářet nějaký analytický engine, tak můžu jednoduše vytvářet nějaký jednoduchý datový sety, nad třeba tady mám teploměr, že jo, nad ním udělám nějaký jednoduchý datový set, který bude číst ten stream a bude z toho dělat třeba grafy dva. Jo. To je velice jednoduchý, ale pro spoustu aplikací to úplně stačí. Vidíte, že tady můžu přidávat nějaký sumáře, můžu tady definovat filtry, můžu tady přidávat business rule a tady vidím, jak se mi sype v reálném čase ten stream. Tady třeba vyberu dva grafy, že chci, jeden bude vlhkost, druhý bude teplota. No, už vidím, jak se to tam sype. Že? Vidíte, čili jednoduchý nástroje, který za sebou teď mají vlastně sběr těch dat, nějakou jednoduchou logiku a ukládání těch dat na object storage, tak abych je mohl později nějak zpracovávat sofistikovanějším způsobem. Tady tyhle věci mi umožňují s těma datama jednoduše pracovat a hledat v nich třeba nějaký trendy. Zajímavý jsou obohacení těch dat o nějakou mapu. Jo. Já můžu ty čidla někam namapovat, můžu vytvářet pointy a potom se pomocí standardních nástrojů, používáte někdo Oracle Special ve firmě, to znamená geografický data, tady vygeneruju takovýhle nějaký polygon a potom se můžu ptát, třeba pomocí nějakých v Pythonu nebo pomocí SQL rozšíření, který je k tomu samozřejmě, kde ty moje čidla jsou, protože já ty čidla můžu mít na autě, nebo mám takový čidlo na autě, můžu se zeptat, odkaď kam se pohybuju, jakou rychlostí se pohybuju, jestli jsem v daném polygonu, nebo jestli z něj směřuju ven, na sever, na jih, na západ, na východ. A to už se nemusím zabývat tím, že zatím je nějaká vektorová matematika. To už za mě dělá ten stroj. Takže to je jenom k tomu. No, tady si Martin něco... Marek si tady něco zkoušel. Podívám se. Ty moje čidla, protože mám domů, tak já tam posílám nějaký děsivý data o poloze. A jenom z toho důvodu, aby nebylo vidět, kde ty čidla zrovna jsou. Takže posledně se mi povedlo, že byli někde v Bangladéši. Uvidíme, kam se mi poslal dneska. Musím se podívat na ten svět. A! Ne. To bude nějaká Albánie. To bude Albánie. Jo, to je Albánie. No, takže čidlo mám teď v Albánii. No. Takže to je jenom krátce k tomuhle tomu. Pokud se chcete na něco podívat, něco tady vyzkoušet, v podstatě dneska to čidlo běží tady. Tady mě posílá nějaký JSONové věci, protože zase posílat to přes nějakou message queue protokolem MQTT, to je moc jednoduchý. Tenhle ten JSON je samozřejmě kryptovaný, tohle to mi vypisuje ta aplikace a při registraci toho čidla to čidlo dostane jedinečný klíč. Zase pomocí asymetrické šifry kryptuje veškerou komunikaci tak, aby bylo jednoznačný. Jo, dobrý, no to je všechno, co jsem vám chtěl ukázat k tomu. Jo, tady vám tam ještě pustím.
čili to je od nás vše. Já jsem vám říkal, že tady mám ještě pro vás takový malý překvapení. A to je fakt, že my jsme si sem dneska přivedli jako posilu dva kolegy. Tady Miroslav Hořejší. To jenom můžete postavit, pánové, aby o vás kolegové aspoň věděli. Protože, jak jsem vám předtím říkal, že Oracle je developerským centrem pro, nejenom pro Evropu, ale i pro svět, tak právě tady ta Internet of Things platforma, některé její části se vyvíjejí přímo u nás. A pokud si teda přímo budete chtít podiskutovat s vývojáři, kteří tu platformu vyvíjejí, je tady Miroslav Hořejší, zároveň Richard Gregor, který celému tomuto týmu šéfuje. A kluci jsou připraveni s váma nad pivkem i popovídat ohledně toho, jaký je to být vývojář Oracle, o čemkoliv budete chtít. Je, moc se na vás těší. A za tak nás určitě všechno, pokud máte nějaké dotazy, jsme k dispozici. A vzhůru na pivo. Na pivko. Jo, díky. Tak já taky děkuji za přednášku, jestli máte nějaké dotazy, tak já to ještě rychle oběhnu. Všichni se těší na pivo. Ani jeden dotaz nebude. Takže u piva nějaké další dotazy, kdybyste ještě něco měli. Tak jo, já vám děkuji, že jste přišli, ale určitě ještě neodcházejte domů, protože jak jsme říkali na začátku, ty tři sudy se musí vypít. A rozhodně už se tam utvořil hlouček kolem kluku z Ginny, takže se můžete jít přidat a pobavit se o tom, co ještě zajímavého dělají. Jsou tady ještě i vývojáři ze Zonky, myslím si, že tady ještě ze speakeru by měli být všichni, takže se určitě běžte pro pivko a běžte se pobavit s ostatníma. A nezapomínejte taky na facebookovou skupinu backendisti.cz komunita, kde se můžete určitě přidat a sdílet nějaké další poznatky a my se na vás těšíme zase příště. Příště se těšíme. Díky. Díky, ahoj.